Krásné dobré ráno i za mě. Já upřesním trošičku to, co říkala Andra. Ona říkala, že nebudeme demonizovat, že budeme se snažit vysvětlit a uchlácholit lidi, nebo respektive říct, že to není až tak zlý, jak by to mohlo být. Tak tohle se budu snažit dělat celé dopoledne. Po většinu té druhé části se budu snažit ukázat na problémy, které třeba já vidím a mně připadají docela démonické a je otázka, jak se s nimi vyrovnáme. Souhlasím naprosto s tím, co říkala Andra, ta prezentace a celý dnešní dopoledne je takový trošičku one man show, takže omlouvám se, nezapadá to přesně do toho rozdělení, jak bylo v programu a poprosím, kdykoliv se přihlašte, já zastavím tu prezentaci v nějaký moment a pokusím se vám odpovědět. Než začnu, tak můj rychlý dotaz, nebo respektive můj disclaimer. To, co vám dneska budu přednášet, jsou jenom moje názory. Rozhodně to není výklad GDPR, nebo nemá to působit jako výklad GDPR, není to oficiální stanovisko ani Evropské unie, ani budoucího dozorového úřadu a pokud byste náhodou někdy získali pocit, že mám něco proti GDPR, tak to je jenom váš pocit a postavte se k němu, jak chcete. Druhý disclaimer, který vypadá tak, jako by mohl vypadat podle GDPR, to, že na sobě mám kravatu, ještě neznamená, že jsem právník. To, že jsou tam váhy, ještě neznamená, že vám dávám právní názor. Nicméně standardně vám dám minimálně dva, respektive víc právních názorů, takže máte svoji hlavu a začněte fungovat sami a zkuste si udělat svůj názor na tu věc, anebo si počkat na výkladový stanovisko. Všechno to, co vám řeknu, jsou moje nápady, můj vhled do dané problematiky. A čím víc se GDPR věnuju, tím víc mám pocit, že toho míň vím. Respektive, že začínám jakoby se v některých věcech trošičku ztrácet a že je toho docela dost, co je potřeba pochopit a že je to mnohem složitější. Nedej bože, aby tady měl někdo jiný se svým názorem a se svým výkladovým stanoviskem, protože v ten okamžik bychom mohli dopadnout velmi podobně jako na tomhle slajdu. Rychlej dotaz na vás, což jsem chtěl udělat hnedka po tom úvodu. Kdo z vás neslyšel o GDPR? Super. Kdo z vás si tohle nařízení přečetl, celé včetně recitálů? OK. Nechte ty ruce nahoře. Kdo pochopil, o čem to je? A rozumí všem souvislostem. Super. Je fajn, že všichni slyšíme o GDPR, je fajn, že GDPR vstoupilo v platnost. Otázka ryze hypotetická. Je vlastně GDPR potřeba? Váš názor? Ne, OK, kdo je proto, že jo? To bude jednodušší odpověď. Jo, v jiné podobě. Proč v jiné podobě? Ta otázka je fakt hypotetická, protože ochranu těch základních práv, které tady jsou, tak máme a existují. Jeden ze základních dokumentů, který definuje naši ochranu práv, ochranu naší svobody, je Listina základních práv a svobod, která říká, každý má právo na ochranu před soukromím a před neoprávněným shromažďováním osobních údajů. De facto my v současné době bereme osobní údaje jako takový svatý grál, který je nedotknutelný a chceme ho chránit. Každá právní norma té zpravidla nejvyšší právní síly vám říká, chraňme osobní údaje, chraňme soukromí člověka. To je super. Ale na druhou stranu se velmi často, respektive v dnešní digitální době, chováme velmi promiskuitně a sami dobrovolně zveřejňujeme svoje osobní údaje všude. A nevadí nám to. Takže zpátky k té otázce. Skutečně jako koncový uživatel žijící v dnešní digitální době potřebujeme GDPR? Ne, OK. Já si myslím na druhou stranu, že jo, protože se můžeme dostat do toho, kdy velké společnosti s našimi údaji budou dělat to, co dělají. Když se podíváte na kauzu Facebook a 87 milionů uteklých účtů a dat a profilování, tak možná GDPR je potřeba. A sám si protiřečím oproti tomu, co jsem řekl před 5 minutami, ale tohle je bohužel schizofrenní pohled dnešní doby, ve které žijeme. Když se budu bavit o tom, jestli jsme měli nějakou ochranu osobních údajů nebo jaká ochrana tady byla, tak samozřejmě, že měli. Pardon. Existovala Data Protection Directive, která stanovila obecný rámec ochrany osobních údajů. OK, byla to směrnice, nebo je to směrnice. Do české právní úpravy byla implementována v podobě zákona o ochraně osobních údajů, který vymezoval, co, proč, jak má být chráněno. A tento zákon de facto stanovil velmi podobný rámec, tak jako tomu je v GDPR. GDPR rozšiřuje některé oblasti, nicméně ochranu osobních údajů jsme tady měli. Stejně tak tady máme ochranu osobních údajů, která je
nebo osobních údajů, dat, která je dána občanským zákoníkem, zákonem o zdravotních službách, zákonem o kybernetické bezpečnosti, zákonem o některých službách informační společnosti, zákonem o elektronických komunikací. Každý z těchto zákonů nějakým způsobem říká, jak se chovat k určité sortě dat. V řadě případů ty data mohou být osobním údajem. Když se zaměřím konkrétně na občanský zákoník, tak z občanského zákoníku vytáhnu pár ustanovení. Za prvé, vaše podoba a soukromí je chráněna tak, aby do ní nikdo nezasahoval. A získat vaši podobiznu může někdo pouze s vaším svolením. Takže když bych si teďka vytáhl foťák a řekl, hele, udělám si selfie na akci CESnet GDPR 2018, lidi, pojďte, usmějte se mi do foťáku, tak to, co bych měl předtím udělat, je vás všechny požádat o souhlas, že tam budete, anebo bych mohl udělat druhou věc, když tu fotku pořídím, všem vám rozmazat obliče. Což by asi nebylo to ono, když bych tu fotku chtěl dát na sociální síť s tím, že jsem tady měl skvělou prezentaci ohledně GDPR. Ale tohle je to, co říká občanský zákoník. Já zasahuji do vašich práv, do vaší svobody, měl bych se vás zeptat. Občanský zákoník zároveň říká, že nemusíte to svolení získat v momentě, kdy pořizujete obrazový zvukový záznam, nebo respektive, přeskočím, nepotřebujete to svolení, pokud pořizujete, zachycujete tu podobiznu pro úřední účely, nebo pokud to zajišťujete, nebo tuhle podobiznu a zasahujete do soukromí z důvodu televizního rozhlasového zpravodajství, jiného vysílání a tak dále. To znamená, existují tady výjimky zásahu do toho vašeho soukromí. Vrátím se o ten slide zpátky. Kromě vaší podobizny samozřejmě jsou chráněny data vaší soukromé povahy, to znamená, píšete si něco doma, sami do notýsku máte svůj deníček, ten chcete uchránit před všemi možnými, i toto je chráněno a veškeré tyto záznamy jsou chráněny a podléhají ochraně. Občanský zákoník to říká. Takže ve finále, když bych přišel k té fotce, o které jsem mluvil, tak to, jak by to mohlo vypadat, hele, kolouk si s váma pořídí jednu až dvě fotky a vy, kdo nebudete chtít být, tak se mi upište, že nechcete být a označte se na té fotce, kde jste, aby vás mohl vymazat, anebo ta druhá možnost, souhlasíte s tím, že budete chtít být na té fotce, anebo kolouk pak udělá nějakou výseč, kde s váma tu fotku udělá. Tohle je jedna z možností. Občanský zákoník vám tohle právo přiznává. Proč se tady bavíme o GDPR? Protože skutečně žijeme v době, kdy my jako uživatelé využíváme služby bez toho, že bychom přemýšleli. A typický pohled státu, který se snaží chránit své občany, další subjekty je, ne, občane, ty nejseš hloupej, ten, kdo ti poskytuje tu službu, je zlej, protože tě neinformoval o některých věcech. Jo, že jsi to nepřečetl, to je mi líto, ale pořád tě beru jako běžného frantu uživatele a seš chudák. Můj pohled na věc je takový, že mnohdy se chováme podobným způsobem. Budu v průběhu dneška mluvit o smlouvách. Kdo z vás přečetl všechny smlouvy ke všem službám, které využívá v digitálním světě? A to je všechny ke všem službám? OK, dobře, OK. Pak budu definovat asi ty služby, protože jestli jste přečetli, tak pak jste supermani a klobouk dolů. Protože realita je taková, když bychom četli všechny služby ke všem službám, které využíváme, od blbý Javy přes Flash Player, přes Microsoft, přes Google, přes všechno, co máme, tak asi nebudete dělat nic jiného, než číst a nebudete číst nic jiného, než nové dodatky těch smluv, abyste věděli, na čem to je a ve finále se tom stejně ztratíte a asi to ani řešit nebudete. Nicméně pohled těch zlých ISP je takových, já si postavím smlouvu co nejpřísnější tak, aby co nejvíc chránila mě. Že uživatel neumí číst, neumíš plavat, nechoď do řeky. Když půjdu dál, tak se zkusím zaměřit na to, co vlastně novýho GDPR přináší. Z mnoha pohledů GDPR přináší obrovskou revoluci, ať už tu říjnovou, nebo tu z roku 89, z mého pohledu přináší digitální revoluci, protože vnáší pravidla, respektive snaží se vynucovat nějaké povinnosti v oblasti, kde tyto povinnosti nebyly mnohdy vynucovány tak tvrdě. Na druhou stranu je otázka, jestli je to revoluce nebo spíš evoluce. Když si vemete, kdo z vás měl permanentní konektivitu 10 let zpátky na každém zařízení, které nosí u sebe, tak těch lidí bylo málo. Když bych se zeptal 20 let zpátky, tak těch lidí bylo hodně málo, když 30 let zpátky, tak téměř nikdo. V současné době jsme zvyklí na to, že máme permanentní konektivitu, že jsme připojeni na mobilu, že mobil mi slouží jako můj malý počítač, ve kterém mám vlastně všechno. A chováme se k těm datům, které tam máme, mnohdy nezodpovědně.
Když si vemu vlastní časovou osu toho vývoje, kterou jsem teďka naznačil, v 77. začal fungovat Apple II jako ryze osobní počítač, který můžeme považovat za osobní počítač. V polovině 89. se můžeme začít bavit o nějakém internetu, byť v té podobě, kde nesmí být nikdy zničen. Evropa se k internetu připojila v březnu 90. roku. O službách, které běžně využíváme, se začínáme bavit od roku 96, vznik Google, vznik Seznamu v podmínkách České republiky, v roce 2006 Facebook. 12 let zpátky, v současné době Facebook něco přes 2 miliardy uživatelů, hrdě se hlásí k tomu, že má přes miliardu aktivních uživatelů denně. I po tom průseru, co se stalo. V roce 2007 začínáme teprve využívat zařízení, která mají povahu chytrých zařízení, která mě umožňují stahovat aplikace ze storu a fungovat skutečně na smart devices v té podobě, jak je známe teď. V roce 2009 virtuální měna, kterou pořád některé státy neuznávají za platidlo nebo za komoditu, kterou lze platit. V roce 2017 samoředitelná auta, počítačové systémy, které komunikují, předávají spoustu dat, které ve finále mohou mít povahu osobních údajů. A když už jsme u těch samoředitelných aut, tak máme prvního mrtvýho v roce 2018. Realita. Je to posun a bude to posun. Všechny tyhle zařízení, všechny tyhle věci sbírají data, které ve finále mohou mít povahu osobních údajů. Takže OK, GDPR je tady asi potřeba a je tady potřeba, protože pro nás data znamenají víc a víc. Tohle je pohled na to, jak vypadala jedna minuta za rok 2017, kolik jsme byli schopni vyprodukovat dat za jednu minutu. Když to spočtete, podíváte se na celkový objem a co představuje majoritu těch dat. A srovnáte to s tím, jaká data jsme vyměňovali od 50. let do roku 2000 třeba. Tak ta disproporce je obrovská. Proto je potřeba, aby docházelo k vývoji i právní regulace v téhle oblasti, protože prostě posouváme se. Otázka je, jestli ta právní regulace má být tak restriktivní, jestli má být volnější a jak má ve finále vypadat. Pár statistických údajů na závěr toho začátku toho mého úvodu. 70% osob ve věku 18 let je online, je permanentně online. Vzniká digital gender gap mezi mladými a starými uživateli. V momentě, kdy starší uživatelé nestihli dobu, kdy nastoupili počítače a počítačové systémy, tak, jak je znají mladí uživatelé dnes, tak prostě ta propast je čím dál tím větší. Když se podíváte na rok 2017, nebo na rok 2016, kolik uživatelů ve vyspělých zemích je online, má počítačový systém, je to více jako 80%, tohle číslo stále poroste. A proto chápu snahu některých zákonodárců, ať už Evropské unie nebo jiných zemí, chránit tyhle uživatele, kteří jsou čím dál tím hloupější, bohužel. Pokud jde o poslední statistiku, nebo poslední bod, který chci ukázat, tak ten je spojený s vývojem internetu věcí. Je odhadováno, že máme 25 miliard zařízení, které mají povahu internetu věcí, které sbírají data o vás, o uživatelích, předávají je někam a k těm datům se chovají, analyzují je, profilují je. A do roku 2025 bychom těch věcí měli mít 75 miliard. To, co se mi líbí, je tenhle obrázek od Kašpersku, as the internet evolves, so will we. Je otázka, jestli skutečně jsme schopni se vyvíjet, my jako lidé, a reagovat na to, co přináší nové a nové technologie, jestli jsme schopni vnímat ten vývoj i v té rovině bezpečnosti, jestli jsme schopni každé nové zařízení, které si připojíme do své vlastní domácí sítě, podrobit analýze, zjistit, jestli je dobré, jestli je špatné, jaké data vysílá, komu je předává, jestli se mi líbí ten správce toho zařízení, jestli mi nevadí, že přejímá moje data. Byť jsou to hloupá data typu, jakou teplotu doma máte a že ta teplota se zvýší, když celá rodina přijde domů a nebo informace o tom, kolik lidí momentálně sedí v autě na jakém sedadle a je připásáno. Všechno tohle jsou věci, které souvisí s vámi a souvisí s osobními údaji, které jsou chráněny. 14 dní zpátky jsem byl na konferenci, kde pan Mach představil to, jak rychle se vyvíjí internet. Dneska bych měl povídat 200 minut. Kolik si myslíte, že za jednu sekundu přibude celosvětový IP adres? Odhad. Obecně, všech. Uváděl, že 127. Budu mu věřit.
Mám s váma kecat 200 minut, tohle je jedna minuta, tohle je mých 200 minut. Předpoklad je, a teďka nebudu brát konektivitu, budu brát jenom to, že část těch zařízení nějakým způsobem bude sbírat, odesílat data, informace o mně. Pak ten vhled do toho, že chci chránit osobní údaje, chci je chránit i v té oblasti IT, je více než jasný. Reakce na všechno tohle právě spočívá v tom, že jsou přijímány nové a nové právní normy. Vysvítím pár právních norem, nebo respektive pár oblastí, které jsou přijímány a které zasahují do vašich práv. Ta první norma zákonu o některých službách informační společnosti, budu o ní ještě dneska mluvit. Ta druhá norma hovoří o zákonu o elektronických komunikacích v té podobě, v jaké je dneska. Třetí norma se vztahuje k zákonu o kybernetické bezpečnosti, nicméně zákon o kybernetické bezpečnosti také nařizuje sbírat část dat. A to, u čeho se dneska chci zastavit, o čem budu bavit, je jednak nařízení GDPR a jednak návrh nařízení e-privacy. Když se na všechny tyhle normy, které reagují na překotný vývoj zejména informačních komunikačních technologií, podíváte a srovnáte to s tím, co je v GDPR, tak dojdete k tomu, co uvádí magistra Škorničková na svých stránkách GDPR.cz. Je hezký, že se o GDPR bavíme primárně v souvislosti s IT, ale ono není zaměřeno na IT. Ono je zaměřeno na jakékoliv zpracování osobních údajů v jakékoliv podobě. Když byste vyplňovali a podepisovali seznam účastníků na dnešní akci, tak už tohle je zpracování osobních údajů. Když budete zpracovávat osobní údaje v rámci personalistiky nebo v písemné podobě v rámci vaší firmy, nebo z jakéhokoliv jiného důvodu, napadá mě, přivedu dítě do školky a učitelky se mi ptají, jestli bude ten daný den ve školce nebo nebude. Je tam napsáno jméno dítěte, já tam dám, že ne, podepíšu se, identifikuje se jako určitá osoba. Už to je sbírání osobních údajů, protože říkám, že moje dítě nebude v daný den ve školce a zároveň, že jsem to podepsal já. A můžete jít dál a dál. Všechno tohle je zpracování osobních údajů. Nicméně já se zaměřím primárně na oblast IT a budu se vám snažit vysvětlit některé pojmy v rámci IT. OK, pojďme přímo a rovnou konečně k GDPR po těch úvodních kecech. Pro spoustu lidí GDPR představovalo bombu. Prostě je to něco, co výrazně změnilo jejich svět a pohled na to, jak se mají chovat. Otázkou je, proč se na to takhle dívají. Cílem GDPR je sjednotit právní úpravu v rámci Evropské unie, nastavit jednotný rámec ochrany základních práv a svobod osob, nastavit jednotný rámec toho, jak se mají chovat správci a zpracovatelé, vybalancovat nějak práva a povinnosti zpracovatele a vybalancovat práva subjektů údajů, nastavit jednotnou vymahatelnost práva a jednotný sankční mechanismus. Z tohohle pohledu to vypadá úžasně. Když se do toho podíváte trošičku podrobněji, tak vás může vyděsit to, že to vypadá jako jeden velký, krásný, úžasný motor, který by tady mohl fungovat, ale žijeme v Evropské unii, dobrovolně jsme do ní vstoupili a právní normy, které Evropská unie přijímá a nechá aplikovat v rámci členských států, bychom my také měli aplikovat. Otázka je, kde vlastně v celém procesu přijetí GDPR jsme. Když se podíváte na tu časovou osu, kterou jsem vám vysvítil na předchozích slajdech, tak takhle nějak vypadal vývoj ochrany osobních údajů. Já se zaměřím na tuhle konkrétní část, což je někdy od roku 2012, kdy vznikl vůbec první návrh GDPR. V roce 2012. 4 roky se ladilo, bylo zhruba víc jak 3000 pozměňujících návrhů k vlastnímu GDPR a v roce 2016 bylo GDPR přijato. OK, máme rok 2018, za chvíli bude květen. Čemu se divíme 2 roky? To, co se ale stalo, že jsme se probudili my, minimálně v České republice, někde v srpnu 2017, kde jsme řekli, OK, sice už tady skoro rok platí GDPR, ale mohli bychom s tím něco začít dělat v České republice, protože bude potřeba přijmout adaptační zákon, který upraví konkrétní podmínky, které GDPR neupravuje. Další milník z mého pohledu je 25.5.2018, kdy GDPR začne být účinné, ale tím mnohem významnějším milníkem pro mě je leden 2018. V tenhle okamžik se totiž stalo to, že začala obrovská panika. Hele, máme tady GDPR, co budeme dělat?
novináři nebudou moc snímat děti, jak se klouzají na sjezdovkách nebo jezdí na sjezdovkách. Nebudete moc dělat tohle a tohle. A zároveň vedle té paniky začalo vznikat něco jako GDPR Superman. Dodáme vám všechno, dodáme vám to hned a dodáme vám to na klíč. Jasně. Když si to nejste schopni udělat, určitě někoho takového najdete, určitě supermani existují a určitě je docela dobře zaplatíte. Nicméně to, co byste v rámci GDPR měli udělat, je vlastní analýza toho, co děláte, co zpracováváte, kde všude máte osobní údaje, jaké mechanismy už máte nastavené. Protože když se vrátím zpátky, máme tady zákon o ochraně osobních údajů a nepředpokládám, že posledních 18 let byste nic nedělali a nechránili osobní údaje. Pokud by to tak bylo, tak by určitě se našel minimálně jeden zaměstnanec kverulant, který by řekl, hele, oni vyhazují moje osobní údaje oknem, nebo každému ukazují, kolik jsem dostal odměnu, nebo cokoliv jiného. A byli byste nuceni zavést nějaké standardy ochrany osobních údajů. To, co mě trošičku děsí, je, že adaptační zákon se téměř na 100% nedokáže připravit a nebude přijat do 25.5.2018. To znamená, netušíme, kdy my budeme mít český adaptační zákon, který upraví nějaké věci, nebo respektive upraví část článků, které GDPR umožňuje upravit. Na druhou stranu nejsme v tom sami. Je 30 členských nebo 31 členských států, který novelizují svůj lokální zákon o ochraně osobních údajů, který vyplýval z této směrnice, a jenom málo z nich má přijato, nebo respektive má už účinnou právní úpravu. Z tohohle pohledu bych teď začal panikařit, protože ten adaptační zákon je docela podstatný pro některé části výkladu GDPR. Zároveň ve své prezentaci, když to bude možné, se pokusím na některé ustanovení toho adaptačního zákona poukázat. Podotýkám, neznám ho úplně nazpaměť, nevím, co v něm je přesně, takže když bude vyloženě mířená otázka na adaptační zákon, tak mi dejte chvilku, budu si muset najít odpověď. Když byste chtěli najít adaptační zákon, najdete ho na téhle stránce, najdete ho s vysvětlivkama, které k němu jsou dány, najdete ho i s tím, jak vypadá. Tohle je stav k 21.3.2018. Ten adaptační zákon vám umožňuje, nebo nám umožňuje upravit působnost GDPR, zejména v následujících článcích, umožňuje z mého pohledu docela významné změny v oblasti toho, kdy GDPR bude dopadat na novinářské účely, pro účely akademického, uměleckého, literárního projevu, účely archivace ve veřejném zájmu a oblast obrany, respektive bezpečnosti státu. Když už jsem říkal, že v tom nejsme sami, tak tady je pohled na Evropskou unii, když se podíváte, že pouze 3 země mají zákon v podobě, kdy je schválená a kdy je účinná, tak nechci říct, že bych se bál toho, nebo nebál toho, že na mě GDPR nedopadne, nicméně byť GDPR začne platit od 25.5., tak si nemyslím úplně, že hnedka 26.5. by začaly přilítat 20-milionové pokuty od jednotlivých dozorových úřadů z jednotlivých zemí, protože když ty jednotlivé země nemají schválený nebo nemají aplikovaný adaptační zákon, tak nebudou mít na základě čeho. Nicméně s plným vědomím toho, že jsem streamován, musím říct, buďte připraveni 25.5. na účinnost GDPR a buďte připraveni nejlépe, jak můžete být. Co tím chci říct je to, že když se budete chovat rozumně, budete přijímat, budete aplikovat to, co GDPR v sobě obsahuje, budete se snažit dostat do souladu s GDPR v co nejkratší době, a, nebo už v něm v souladu s GDPR jste a ladíte další věci, tak vám bude z mého pohledu zbývat ještě nějaká doba, než začnou platit tvrdé sankční mechanismy, které platit můžou. Je otázka, jestli na tom všechny státy budou stejně, protože teďka jsem řekl, že adaptační zákon umožňuje změnit docela podstatně GDPR. Každý ten stát si GDPR trošičku mění a z tohohle pohledu jsem rozhodně přesvědčen o tom, že GDPR nebude stejné ve všech zemích a ty podmínky nebudou platit plošně tak, jako se to někdy tváří. Protože každá země může právě část toho GDPR implementovat odlišně.
A z toho pohledu pak GDPR, tak jak řekl Vašek Stupka, bude připomínat trošičku švýcarský sýr. A je otázkou vy, když budete správcem a budete správcem v České republice a budete něco aplikovat vůči subjektům údajů mimo Českou republiku, tak pak byste si měli třeba, když by tím subjektem údajů bylo dítě, zjistit, jaká věková hranice je v té které zemi a zjistit, jestli budete potřebovat svolení zákonného zástupce nebo ne. Jeden z příkladů. To, co je ale podstatné, je sledovat Českou republiku, je podstatné sledovat ten adaptační zákon a vývoj toho adaptačního zákona. Doporučuji, jak už jsem řekl, podívat se na ten link a dívat se, co bude dál. To, co je nejvýznamnější z mého pohledu v GDPR, je, jaký má dosah. GDPR je extrateritoriální, to znamená, nezasahuje pouze do práva členských států Evropské unie, ale zasahuje mimo Evropskou unii. Zasahuje mimo Evropskou unii v těch případech, kdy jsou správci nebo provozovatelé neusazení v Evropské unii, ale nabízí zboží a služby subjektům údajů v Evropské unii nebo monitorují chování subjektů údajů v Evropské unii. Typickým příkladem neusazených správců v Evropské unii je Google a Facebook, byť mají třeba v Irsku pobočky, to znamená částečně zde mohou být usazeni. Zároveň se GDPR samozřejmě vztahuje na všechny správce a zpracovatele, kteří jsou v Evropské unii, bez ohledu na to, jestli vlastní zpracování probíhá v Evropské unii. To znamená, když by se CESnet jako správce rozhodl, že nechce nakládat s osobními údaji a zjistil, že v jakékoliv zemi mimo působnost Evropské unie, někde v Africe, v Somálsku, mají skvělé pracovníky z IT, kteří všechny osobní údaje zpracují, tak se stejně z GDPR nevyviní, nevyhne se mu. Protože on přenesl povinnost zpracování na zpracovatele, kterého si vydefinoval a měl by vůči němu zavést stejné standardy, které vyžaduje GDPR po CESnetu jakožto po správci. To znamená jako, hele, nechám to všechno dělat někde někoho, nebude fungovat. A pár základních pojmů, které během té první přednášky proběhnu. Nejprve se budu zabývat subjektem údajů. Když se podíváte na subjekt údajů, tak GDPR říká, že subjektem údajů je fyzická osoba, která může být identifikována přímo nebo nepřímo. Z tohohle pohledu a z pohledu GDPR je subjektem údajů pouze fyzická osoba. V podmínkách České republiky je tou fyzickou osobou i osoba samostatně výdělečně činná, ale nebude se jednat o právnickou osobu. Ta není chráněna GDPR. Na druhou stranu, když už budete zavádět pravidla odpovídající GDPR, je potřeba si přečíst návrh nařízení e-privacy, který budu odpoledne zmiňovat, protože návrh nařízení e-privacy, který měl být součástí balíku z GDPR, chrání i právnickou osobu. To znamená, když už budete něco dělat, budete něco implementovat, budete chránit osobní údaje fyzické osoby, tak je jednodušší připravit aplikaci, připravit prostředí pro to, abyste chránili data i právnické osoby. A u té právnické osoby a u e-privacy budete typicky chránit cookies, budete chránit další identifikační údaje, které vznikají při telekomunikaci. To znamená, vytvořte si prostor pro to, abyste jednoduše vedle fyzických osob mohli přiřadit i právnickou osobu a mohli říct, a OK, podle GDPR chráním fyzickou osobu, podle e-privacy chráním i právnickou osobu. Osobní údaj a vlastní pojem, který je dán GDPR, zní následovně. Je to jakákoliv informace o identifikované nebo identifikovatelné osobě a osobu lze identifikovat zejména podle čísla, jakéhokoliv lokačního údaje, jména, příjmení a tak dále. Když tohle znění srovnáte s tím, co v současné době je účinné v zákoně o ochraně osobních údajů, tak jediný rozdíl je v tom, že tady je fyzická osoba, tady je subjekt údajů. To, v čem je ten obrovský rozdíl, je, kam až zasáhne pojem osobní údaj podle GDPR. Vlastní pojem z tohohle pohledu sice nebyl změněn, nicméně. GDPR říká, jakákoliv informace v jakékoliv podobě, zaměřím se zejména na tu podobu digitální, která má vztah k subjektu údajů a na základě které lze subjekt údajů identifikovat, ať už přímo nebo nepřímo. Tím nepřímým identifikováním by bylo například vyčlenění. Trpěl bych zvláštní chorobou, kterou budou trpět v České republice pouze 20 lidí. Protože žijí ve středočeském kraji, tak už bych to nepřímé identifikování vyčlenil pouze na středočeský kraj a ve středočeském kraji by tyhle osoby žily dvě, z nichž jeden by byl muž.
jsem nepřímo identifikován. Bez toho, že byste měli jakýkoliv další údaj. A když jste pak schopni k těm údajům, které jste teďka získali, přiřadit další údaje a identifikovat mě, tak se jedná o osobní údaj a jako takový s ním budete muset zacházet. Co všechno tedy je osobním údajem? Osobním údajem podle recitálu GDPR, protože vlastní článek je velmi stručný, jsou všechny tyhle údaje. Jméno, příjmení, identifikační číslo, lokační údaje, typicky geolokační údaje, věk, datum narození, pohlaví, osobní stav, občanství, IP adresa, fotografie. Zároveň do toho spadají veškeré údaje vztahující se k vaší organizaci, to znamená vaše pracovní e-mailová adresa, pracovní telefonní číslo, samozřejmě i soukromé. Jakýkoliv jiný identifikační údaj, který například vzniká v rámci toho, že se připojujete k nějakým službám, připojujete se k mail serveru, který vaše společnost má, připojujete se k datovému úložišti a vašemu připojení, respektive vašemu avatarovi, vaší virtuální identitě, jsou přiřazovány jednotlivé identifikační údaje. Samozřejmě identifikačním nebo osobním údajem jsou identifikační údaje vydaná státem. Vedle těchto osobních údajů samozřejmě existuje ještě zvláštní kategorie osobních údajů. Když byste to srovnávali se zákonem o ochraně osobních údajů, tak zvláštní kategorie je to stejné, co jsou citlivé údaje, nebo respektive citlivé osobní údaje podle zákona o ochraně osobních údajů. A jsou to osobní údaje, které hovoří o vašem rasovém, etnickém původu, o vašem vyznání, politických názorech, přesvědčení, vyznání, ale zároveň jsou to údaje, které hovoří o tom, jestli jste byli třeba někdy trestáni, ať už trestně, právně nebo přestupkově. Jsou to údaje, které mají povahu genetických údajů, jsou to biometrické údaje a údaje o zdravotním stavu. K této kategorii osobních údajů je potřeba se chovat ještě specifičtěji a dát jim vyšší ochranu než běžným osobním údajům. Vedle těchto normálních osobních údajů a zvláštní kategorie osobních údajů, pak GDPR hovoří i o dětech, ne specificky o jejich osobních údajích, ale o dětech jakožto subjektech, kterým má být přiřazena větší ochrana než dospělým uživatelům. A zejména z toho důvodu, protože děti nejsou schopny se vždy rozhodnout tak, jak mají a nemají všechny dostupné informace a i když je mají, tak jim nejsou třeba schopni porozumět v plném kontextu. To, co je podstatné, je, že osobním údajem z pohledu GDPR je i zašifrovaný údaj. To znamená, v momentě, kdy zašifruji, ale mám klíč, abych odemkl ten osobní údaj, tak se pořád jedná o osobní údaj. Když bych zcela anonymizoval, to znamená nebyl schopen na základě nějakých dat přiřadit tyhle data, přiřadit ten identifikátor konkrétní osobě, pak se o osobní údaj jednat nebude. Osobní údaj, nebo respektive ochrana osobních údajů podle GDPR se nevztahuje na data zemřelých osob a na anonymní informace. Je to strašně hezký, že nebudu chránit zesnulé osoby. Nicméně zemřela by babička, máme nějaké hřbitovní místo, kde je uložena urna. Je fajn, že je tam napsaný Alena Vojtěchová zemřela tehdy a tehdy, nebo narodila se a zemřela. To není osobní údaj, který GDPR chrání. Ale v rámci správy hřbitovů jsou uvedeny osobní údaje toho, kdo za to místo platí, toho, kam jsou posílány výzvy. A tohle už osobní údaje jsou a musí být chráněny. Takže jako, jestli pracujete jenom s mrtvejma, bez jakékoliv spojitosti na živý, gratuluju vám, GDPR se na vás vztahovat nebude, ale nemyslím si, že tohle by byl běžný případ. GDPR zavádí pojem pseudonymizace. A pseudonymizaci už jsem tady částečně jsem ji vysvětlil v rámci toho šifrování. A GDPR říká, že pseudonymizací se rozumí zpracování osobních údajů tak, že již nemohou být přiřazeni konkrétnímu subjektu údajů bez použití dodatečných informací. To znamená, zašifruji data, mám klíč a tou dodatečnou informací jsou klíč, ten klíč nebo jakýkoliv jiný prostředek, který mi umožní zpátky identifikovat tu osobu. Pseudonymizace je výhodná, nicméně pseudonymizace po vás vyžaduje určité aktivity. Nicméně existují určité výjimky, na které GDPR nemá dopad. Jednou z těch výjimek je nařízení nebo respektive směrnice 680 z roku 2016. Tahle směrnice stanoví povinnosti státu při stíhání trestných činů. Zároveň další z výjimek, na které se GDPR nedopadne nebo ne,
Další výjimkou je zpracování osobních údajů fyzickou osobou čistě pro osobní účely. To znamená, když mám v tomhle telefonu 500 telefonních čísel, u řady těch telefonních čísel mám přiřazenou e-mailovou adresu, datum narození, mám tam fotku, to znamená, mám osobní údaje, tak pokud je zpracovávám čistě pro osobní potřebu, pak se na mě GDPR nevztahuje. Ten problém by mohl nastat, když bych z tohohle telefonu vytáhl data lidí a začal je využívat například pro marketingové účely, nebo je začal využívat ne ryze pro osobní povahu, to znamená, začal jim rozesílat, hele, budu přednášet o GDPR zítra nebo pozítří někde, přijďte a tak dál. V ten okamžik už by se na mě GDPR vztahovalo. Nevztahuje se GDPR na zpracování osobních údajů při výkonu činností, které jsou spojené se společnou zahraniční a bezpečnostní politikou Unie, a nevztahuje se GDPR na vlastní ochranu státu, národní bezpečnost a podobné aktivity. U vlastního zpracování je důležité vycházet ze základních zásad, které GDPR stanoví. GDPR stanoví, že při zpracování byste měli dodržovat zásadu zákonnosti, korektnosti a transparentnosti. Z těchto zásad vychází další podmínky pro zpracování. Jednou z těch podmínek je, že byste měli informovat subjekt údajů o vlastním zpracování, o tom, že zpracováváte osobní údaje, jaké osobní údaje je zpracováváte a co s těmi osobními údaji děláte. Měli byste ho informovat o tom, že ho profilujete, že na základě určitých osobních údajů mu budete například nabízet některé služby, které se mu sice můžou líbit, nicméně vaše činnost už je profilování. A zároveň byste ho měli informovat o tom, jestli je povinen vám ty osobní údaje poskytnout. A co se stane, když vám je neposkytne? Pokud je to například sběr osobních údajů na základě smlouvy, tak co bude následovat, když mi ty osobní údaje neposkytne? Nedostane tu službu, nebo ji dostane v omezené verzi, nebo ji dostane zcela kompletní, ale s nějakým omezením. V rámci těch tří zásad pak další důsledky nebo další dopady těch zásad spočívají v tom, že správce musí prokázat existenci alespoň jednoho právního důvodu pro zpracování osobních údajů. Správce by měl mít zadokumentováno, co zpracovává, jak zpracovává, proč to zpracovává, na základě čeho, jestli souhlasu nebo jiných legitimních podmínek, jak dlouho ty osobní údaje bude zpracovávat a jaké přijal bezpečnostní opatření, aby nedošlo k zásahu do osobních údajů toho daného subjektu. Vedle těchto prvků by měl správce definovat jasně, konkrétně účel pro zpracování osobních údajů. Měl by ho vyjádřit pochopitelně pro ten subjekt údajů a pokud je to účel, který je obdobný nebo stejný pro více účelů zpracování, pak stačí jedno vymezení nebo jeden souhlas například v tom účelu. Pokud je těch účelů více, pak bude muset mít souhlas pro každý z těch účelů. A o tom ještě budu mluvit u souhlasu. Zároveň ten správce by měl přijmout to, že není vhodné sbírat všechny osobní údaje o všech subjektech údajů. To znamená, byť je to krásné být velkým bratrem, pak v souladu s tím, co GDPR říká, byste měli minimalizovat osobní údaje. Měli byste je minimalizovat právě ve vztahu k tomu účelu, ke kterému ty osobní údaje sbíráte. Měli byste minimalizovat dobu, po kterou ty osobní údaje sbíráte. Dalším z důsledků těch osobních údajů, těch základních zásad vztahujících se k zpracování osobních údajů, je to, že osobní údaje, které sbíráte, by měly být pokud možno co nejpřesnější. To znamená, když ta osoba namítne, že osobní údaje, které sbíráte, neodpovídají skutečnosti, pak byste ty osobní údaje měli upravit tak, aby odpovídaly skutečnosti, ať už na její popud nebo na základě vaší činnosti. Zároveň s tím souvisí to, že když ta osoba řekne, vymaž moje osobní údaje, protože nechci, aby se dál zpracovával, tak byste měli přijmout opatření, které umožní výmaz. Už jsem o tom sice částečně mluvil, nicméně měli byste stanovit dobu, pokud jste správce, pro uložení osobních údajů. Jak dlouho potřebujete, nebo měli byste stanovit dobu, jak dlouho potřebujete ty osobní údaje. A ta doba by neměla být delší, než je nezbytně nutné pro účel, pro který jsou ty osobní údaje zpracovávány.
Samozřejmě posledním bodem, který vyplývá z těch základních zásad, je nastavení bezpečnosti k ochraně osobních údajů a k přístupu k těm osobním údajům jako takovým. Vedle vlastního zpracování nebo současně s vlastním zpracováním GDPR uvádí, že může probíhat a probíhá profilování, což je jakékoliv automatizované zpracování osobních údajů, které spočívá v jejich použití k hodnocení některých osobních aspektů vztahujících se k fyzické osobě. Zejména například rozbor aspektů týkající se pracovního výkonu, ekonomické situace, zdravotního stavu, preferencí a tak dále. Profilování není zakázáno, ale mělo by se dít v předvídatelných okolnostech, nebo respektive v předvídatelných případech a na základě přesně stanovených a jasně daných pravidel. To znamená, vím, že mi nějaká služba bude profilovat, vím, že je to například sociální síť a účelem té sociální sítě je mi nabízet přátelé s podobnými zájmy, už to je profilování, tak tohle může být ten předvídatelný důvod pro profilování. Když se budu bavit o legálních důvodech pro zpracování osobních údajů, tak je důležité vymezit si to, na základě čeho vlastní zpracování budete dělat. GDPR totiž stanoví dvě možnosti, respektive dva typy možnosti nebo dva druhy sbírání osobních údajů a zpracování osobních údajů. Typicky na základě souhlasu, s podmnožinami toho souhlasu, anebo na základě jiného legitimního důvodu pro zpracování osobních údajů. To, co je důležité si uvědomit, je to, že tím jiným legitimním důvodem nemusí nutně být právní norma, která má povahu zákona. Když to budu zpracovávat třeba z důvodu toho jiného legitimního důvodu. Tím jiným právním dokumentem může být i podzákonný právní akt, tím jiným důvodem může být i například vyhláška obce o svozu odpadů. Jsem obyvatel určité obce, každý rok musím platit za svoz odpadu a vyhláškou je stanoveno, kolik platí daná osoba nebo daný vlastník nemovitosti. Je to legální důvod pro zpracování osobních údajů a rozhodně ta obec o mě v ten okamžik bude sbírat informace, jak se jmenuji, kde bydlím, jestli jsem za daný svoz odpadu v daném roce zaplatil. To znamená, nemusí se jednat o zákon, nemusí se jednat o právní akt v podobě ústavního zákona nebo nařízení nebo směrnice Evropské unie, ale může ten právní důvod jít až do takhle nízké úrovně, kdy je to například vyhláška obce. Když se zaměřím na to vlastní zpracování osobních údajů, tak tou první skupinou, jak už jsem řekl, je souhlas subjektů údajů. Vlastní souhlas v té podobě, kdy řeknu ano, zpracovávej moje osobní údaje pro ten daný účel, nevadí mi to. Vedle toho typického vlastního souhlasu se i za souhlas považuje to, že podepisuji smlouvu. Má dojít k vlastnímu plnění smlouvy. Prodávám auto, podepisuji smlouvu, do té smlouvy identifikuji sebe jako prodávajícího, identifikuji osobu jako kupující. Ano, je to můj souhlas jakožto subjektu údajů a jde o zpracování osobních údajů na základě vyjádření souhlasu vlastního plnění smlouvy. Zároveň do téhle kategorie spadá i ta oblast, kdy například přijdu na e-shop, nejsem zaregistrovaný uživatel, chci si koupit jednorázově nějakou věc a aby mi to ten e-shop nebo kdokoliv prodal, tak potřebuje údaje vztahující se ke mně, to znamená můj e-mail, telefon, doručovací adresu, případně další informace. Opět to, že jsem tam vstoupil a že chci vyplnit ty údaje proto, abych si tu věc koupil, je vyjádření mého souhlasu se zpracováním osobních údajů. Vedle té skupiny souhlasu s zpracováním osobních údajů pak existuje jiný legitimní důvod. Ať už je to splnění právní povinnosti, o které jsem teďka mluvil, v případě té vyhlášky například o svozu domovního odpadu, nebo jiný právní důvod, když jste třeba poskytovatel připojení, tak musíte uchovávat podle zákona o elektronických komunikacích po dobu 6 měsíců údaje provozně lokalizační, to znamená typický IP adresu, čas, kdo se kam připojoval a tak dál. To je jiný právní důvod. Ale vedle toho jiného legitimního základu existují ještě 3 důvody. Za prvé ochrana životně důležitých zájmů subjektů údajů nebo jiné fyzické osoby, plnění úkolu prováděného ve veřejném zájmu nebo ve výkonu veřejné moci, kterým je pověřen správce, a oprávněný zájem příslušného správce či třetí strany. A teďka před přestávkou zkusím ještě rozebrat
vlastní souhlas subjektu údajů a po přestávce se zaměřím na jiné zpracování. Pokud bych se ještě zaměřil na to, co je uvedeno v návrhu, když se vrátím o ten slide zpátky, legálnost nebo možnost zpracovávat osobní údaje, tak v návrhu adaptačního zákona je například to, co různé televize a masmédia vykřikují, že nemohou zpracovávat osobní údaje, tak je to tam specificky vymezeno, je to specificky vymezeno v paragrafech 16 až 18, kdy můžete zpracovávat osobní údaje pro novinářské účely nebo účely akademického, uměleckého nebo literárního projevu, takže když byste měli zájem, tak i tohle je v návrhu vymezeno. Pojďme k vlastnímu souhlasu. Vlastní souhlas subjektu údajů je svobodné vyjádření vůle subjektu údajů. To znamená svobodné vyjádření vůle fyzické osoby. Ten souhlas musí být konkrétní, musí být informovaný. Musí mi být dána informace, k čemu ten souhlas dávám. Měl bych v rámci té informovanosti znát i totožnost správce, komu ten souhlas dávám. Nejenom pro co, pro jaký účel, ale komu ho dávám. Měl by být jednoznačný a měl by být odvolatelný. Pokud jde o souhlas dětí, tak GDPR stanoví hranici 13 až 16 let, ve které každý členský stát může říct, od určitého věku může dítě rozhodovat samo za sebe a může dát souhlas. V České republice to vypadá tak, že Česká republika z mého pohledu naštěstí rozumně jde tou cestou, kdy to dítě bude moct udělit souhlas od 15. roku věku, kdy má občanku, kdy už nějakým způsobem za sebe může trošičku víc odpovídat, byť je pořád dítětem. Nejde do té hranice 13 let a nejde ani na ten druhý extrém hranice 16 let pro udělení souhlasu v souvislosti s nabídkou služeb informační společnosti. Tím pojmem nabídka služeb informační společnosti jsou jakékoliv v aplikace typu Facebook a podobně. Na druhou stranu, když budeme mít 15 let a dítě podle pravidel Facebooku se k němu bude chtít připojit od 13 let, tak Facebook by měl sbírat souhlas rodičů toho dítěte, že může využívat tuhle konkrétní aplikaci, to znamená Facebook kromě dítěte bude sbírat i osobní údaje těch rodičů, kteří nechtějí mít s Facebookem nic společně, ale jsou zákonným zástupcem a podle GDPR musí dát souhlas. I takovéhle extrémy mohou vzniknout. Pojďme dál. Souhlas, že byl dán, vždycky prokazuje správce. To znamená, pokud jste správce, je na vás, abyste udělali maximum pro to, že budete mít zaznamenáno, kdy vám subjekt dal souhlas údajů, budete mít zaznamenáno, k jakému účelu jste ten souhlas využili nebo k jakému účelu jste ten souhlas dostali a budete mít zaznamenáno, že jste ho informovali, že vy jste správce těch osobních údajů. Ten vlastní souhlas musí být samostatný. Nesmí být součástí obecných podmínek SLAčka nebo End Users License Agreement. Měl by být oddělený od obecných podmínek, to znamená, dávám souhlas k tomu, aby byly zpracovány osobní údaje. Vedle toho samozřejmě může mít ten správce zaznamenáno obecné podmínky, jak nakládá s osobními údaji. A ten souhlas by měl být srozumitelný. To znamená, ne úplně ryzí právničtina se všemi možnými if a dalšími podmínkami, ale pro ten subjekt údajů by měl být jasně srozumitelný, k čemu ten svůj souhlas dává. Souhlas by měl být odvolatelný a souhlas může být učiněn jak písemně, tak ústně, tak elektronicky. To, co bych asi osobně nedělal, je ústní prohlášení, protože pak jako správce neprokážete, že vám ta osoba dala souhlas. Okay? Můžete namítnout to, udělám to ústně, ale toho člověka si nahraju na kameru. Když půjdu do úplného detailu, tak pak by mělo být, ano, souhlasím s tím, že mě budete nahrávat na kameru, abych dal souhlas k tomu, že budu využívat nějakou službu. Přeháním, odlehčuji, ale může to tímhle způsobem dopadnout, protože na tom kamerovém záznamu dochází k záznamu mých osobních údajů. Já bych měl vysvětlit té osobě, proč zaznamenávám zrovna ty osobní údaje na kameru. Nicméně ten osobní nebo ten souhlas může být vyjádřen elektronicky a může být vyjádřen elektronicky typicky tak, že zaškrknete nějaký tickbox nebo tak, že provedete volbu nastavení služby informační společnosti. Tu volbu nastavení služby informační společnosti mám vysvícenou záměrně, protože s tímhle pojmem
víc a víc pracuje e-privacy a s tímhle pojmem e-privacy spojuje řadu činností, protože v rámci e-privacy ten souhlas je vyjádřen zpravidla tak, že si nastavíte nějaký software nebo nastavíte nějakou aplikaci. A nebo ten souhlas může být tak dán tak, že se jedná o jiné jednání, které jasně vyjadřuje souhlas s tím, že jste informováni o tom, že probíhá zpracování osobních údajů a nevadí vám to. Typicky, když přistoupíte na nějaký web, jsou zpracovávány cookies, nebo když jsem dneska ráno navštívil web Microsoftu, vstupujete do prostředí, kde jsou zpracovávány vaše osobní údaje, cookies a další, jste si toho vědomi, pokud chcete pokračovat, pokračujte nebo odejděte. Jste informováni o tom, co se děje. Za souhlas se nepovažuje předem zaškrtnutý políčko nebo vaše nečinnost, nebo respektive nečinnost toho uživatele. To znamená dát tam, přečti si prohlášení o osobních údajích, co o tobě sbíráme, proč o tobě sbíráme a když nic neuděláš, tak tě za 5 minut přepojíme a budeš fungovat. Ne, to nefunguje. Souhlas se vztahuje na veškeré činnosti zpracování prováděné pro stejný nebo obdobný účel. To znamená, když přijdu na nějakou stránku a počítám s tím, že na té stránce je mi nabízen přímý marketing a jsem odkazován na další služby, které si postupně vybírám, tak ten účel je stejný. Nicméně, když by mi najednou začaly být nabízeny služby z úplně jiného rámce, tak bych měl mít pro tu jinou věc, když by to nebyl direct marketing, bylo by to třeba něco jiného, bych měl mít svůj explicitní jiný souhlas. To, co u souhlasu je podstatné a čím skoro budu končit, než dám přestávku nebo než zodpovím ty otázky, že souhlas, který jednou získáte, nevydrží věčně. GDPR vám říká, že byste měli získání souhlasu a vlastní vyjádření souhlasu vykládat v kontextu těch zásad, o kterých jsem mluvil, zejména i v kontextu té zásady omezení uložení. To znamená, ten souhlas byste měli mít daný pro přiměřenou dobu, a po určité době by mělo dojít k jeho obnově. Pardon. Otázka je, co je tou přiměřenou dobou, jak ta doba bude dlouhá. Nikdo netuší, bude záležet z mého pohledu na rozhodování soudu, ke kterému dojde první spor. Na druhou stranu chápu to, že když mám souhlas pro nějakou službu, tak je třeba rozumný ten souhlas obnovit jednou za rok, jednou za 2 roky, ne že za 10 let si na mě ta služba vzpomene a před 10 lety jste nám dal souhlas, tak jako na základě toho souhlasu pokračujeme dál. Skutečně přistupujte k tomu souhlasu tak, že není trvalý a není věčný. Jeden z výstřížek, který bude v mých prezentacích docela častý, jsou to odkazy na Úřad pro ochranu osobních údajů, který vysvětluje, jak to vypadá s jednotlivými aplikacemi nebo s jednotlivými částmi aplikace GDPR, tady konkrétně souhlas se zpracováním osobních údajů, jaký to má vztah, že to není povinnost. OK, za mě asi čas nastal. Andro, chceš zodpovídat dotazy nebo? Ty dotazy bych možná zodpověděla s ohledem na to, jestli se týkají přednesené části, nebo jestli je nebudeš mít v té prezentaci hned v zápětí po kávové přestávce. Po kávové přestávce ne, ten první budu mít v odpolední sekci, přenositelnost údajů budu mít. Jak se GDPR dotkne předávání údajů dle zákona 106, nemám. Lze souhlas udělit na dobu existence účtu například v e-shopu. To souvisí s tímhle. Nemyslím si, že by byla ta doba existence účtu v e-shopu tou přiměřenou dobou. Dobře, ale tam máte jiný důvod. Tam to nemusí být vyloženě na základě ta otázka zněla třeba například po dobu archivace v rámci nějakého projektu. A tam ale pak budete nepřímo vyžadovat souhlas, protože uchovávání určitých osobních údajů bude na základě jiného legitimního důvodu, o kterém budu mluvit po přestávce. A vrátím se k tomu e-shopu. Před 10 lety jsem si založil účet v nějakém e-shopu a využil jsem ho dvakrát. Využil jsem ho dvakrát v té době, protože měli nejlevnější věc. A je otázkou, ano, tehdy jsem jim dal souhlas.
Několik otázek. Za prvý, ten souhlas, který jsem jim dal tehdy, nemusí být úplně v souladu s GDPR, nebo asi nebude, protože ta právní úprava byla odlišná. A už jsem u nich nikdy nenakupoval. Myslím si, že zrovna třeba těch 10 let v tomhle případě by nebyla ta adekvátní doba, ale je to můj názor. Tak, ještě nějaké dotazy k přednesenému tématu? Pokud ne, nebo promiňte. Nastavení služby. Na to elektronické, vlastně, když ten zákazník mi klikne na tlačítku, že souhlasí s těmi podmínkama, co vlastně já mám ukládat? Stačí mi datum nebo IP adresu, za které kliknul, nebo jak já budu potom prokazovat, že na to opravdu kliknul? Mm-hmm. To, co vy potřebujete u toho souhlasu udělat, je možnost identifikovat, která osoba ten souhlas dala. To znamená, když vemu ten příklad, že vy provozujete e-shop, tak to nebude jenom to, že se ke mně někdo připojí s konkrétní IP adresy a nic víc tam dělat nebude. Je to tak? Nepoznám konkrétní osobu. Ne. O tomhle budu mluvit odpoledne, nepoznáte. Nicméně k tomu, že se k vám někdo připojí z nějaké IP adresy, pro vás bude znamenat, že se k té IP adrese budete muset chovat jako k osobnímu údaji. Ale pořád nejste schopen ještě identifikovat tu konkrétní osobu. Budete muset. Já přijdu, dobře, já to zkusím vysvětlit, ten dotaz zní, přijdu na e-shop, zaškrknu podmínky, souhlasím, ale předpokládám, že předtím jsem se nějakým způsobem zaregistroval, to znamená, uvedl jsem o sobě nějaké údaje. Uvedu údaj, jmenuji se Pepa Novák, bydlím v Horní Dolní 15, můj telefon je 1, 2, 3, 4 až 9 a e-mailová adresa Pepa Novák 5. Souhlasím se zpracováním osobních údajů, byť všechny tyhle údaje jsou ve vztahu k mé osobě smyšlené, vymyšlené. Tak vy se k těm osobním údajům nebo k těm údajům, které byly vyplněny, budete muset chovat jako k osobním údajům, protože nemůžete říct, že by vám nemohli ztotožnit tu danou osobu. Budou vznikat problémy. Na vás není, aby vy jste byl souhlas s kolegou. Na vás není, aby vy jste byl tím kriminalistou, tím policistou, kdo bude řešit co? Že tam zadám osobní údaje o jiném? Můžu zadat. Můžu se chovat zle, můžu se chovat jakkoliv. To, o čem se bavím, je, že vy i k těm zle zadaným, i k těm osobním údajům, které nebudou Kolouchovi, ale budou Pepi Nováka, se budete muset chovat jako k osobním údajům. To, co byste k tomu měl mít, je přiřazení k té identitě, která vám dala ten souhlas. To znamená třeba v případě Cestnetu, Kolouch při využívání některé služby se přihlásil přes svůj účet Cestnetí. Přiřadím si k tomu třeba i IP adresu v daný čas, přiřadím si k tomu další identifikátory, které mě ztotožní toho, kdo mi ten souhlas dal. To znamená, není to jenom uchování toho checkboxu. Já vám doporučuji schovat k tomu úplně všechno, co máte. Schovat informaci z logu, která informuje o tom, že daná IP adresa přistoupila na váš webový portál. Schovat informace z webového portálu, to znamená třeba z Apache o té dané relaci. Schovat informaci o zaškrtnutí toho checkboxu v dané aplikaci, ideálně pokud máte NetFlow, to také schovat. A doporučuji v případě toho workflow, kdy dochází ke zřizování toho účtu v daném třeba e-shopu, udělat tam tu smyčku s ověřením té e-mailové elektronické identity. Kdy vlastně nejdřív pošlete tomu žadateli o zřízení toho účtu e-mail, tato elektronická identita žádá o zřízení toho účtu a schovat si vlastně zároveň tady i tohleto potvrzení. Já zkusím odpovědět, nebo... Já zkusím dát mikrofon tady. Nevím, jestli budete mluvit následně o archivaci dat osobních, ale souvisí to s těmi souhlasy. Někdo dá souhlas, já to mám v nějaký relační databázi se všemi údaji zaneseno a ten člověk po x letech ten svůj souhlas odvolá. Mm-hmm.
Já mám ty databáze, mám zaarchivovaný na nějakým archivním médiu, vypálený na DVDčko nějakým způsobem. Jak se k těm datům zachovat s tím, že jsem povinen pod GDPR je vymazat? Budu o tom mluvit odpoledne. Dobrý, to je jeden z velkých problémů. Jo. Moment. Chtěl bych k tomu, že když ten souhlas musí být odděleně od smlouvy, my sbíráme, dejme tomu, 50 různých osobních údajů a z nějakých důvodů popíšeme, z jakých důvodů tomu člověku vysvětlíme, ale my, on s náma chce uzavřít smlouvu a my ji podmiňujeme tím, že on musí se všema s tím, že sbíráme tyhle údaje a zpracováme souhlasy, jinak s ním tu smlouvu neuzavřeme. Můžeme to takhle dělat? Myslím si, že ne. Ne. Myslím si, že ne, protože já to řeknu úplně hloupě. Já to zase zkusím stáhnout na sebe. Jsem zaměstnanec CESnetu. Ano, využívám e-mailovou adresu, využívám e-mail, ale už nevyužívám další služby. Metacentrum, nevyužívám miliony jiných služeb, který mám, využívám Medoroomí identitu. To znamená, vy na začátku nemůžete říct a dej mi souhlas k tomuhle všemu. Jo. Ta minimalizace je v tom, že vy dáte té osobě nezbytné prerekvizity, které musí mít pro nějaké fungování, a pak na to nabalujete další věci. To znamená, pokud pak ta osoba začne využívat jiné služby, tak je informujete o tom, co využívá a co třeba navíc, kromě toho obecného základu, o ní sbíráte. A když nezbíráte nic navíc než v tom obecném základu a ten účel je stejný, pak ano, lze využít toho jednoho souhlasu. Nicméně, pokud je to úplně jiný účel, v mém případě e-mailová adresa Edurum versus metacentrum a něco jiného, tak tady bych měl získat sám svůj specifický souhlas. Pokud nenajdete jiný legální důvod, ale o tom po přestávce. Dobře. Zkusím odpovědět ještě na tu otázku v rámci IVR systému. Hláška hovor je nahráván, není to dostačující. Je to dostačující. Je to informování o tom, co bude probíhat, je řečen účel, zpravidla se vám ta firma představí. Já nevím, firma Barum a chci vám nabízet pneumatiky. A náš hovor bude nahráván, tak souhlaste nebo nesouhlaste, vaše možnost je zavěsit, to znamená nevyjádření toho souhlasu. Jsem zpátky u toho, o čem jsem mluvil u souhlasu. Je tam smlouva, já předpokládám, že nastane nějaká činnost. OK, souhlasím, pokračuj. Když je to helpdesk a potřebuju kontakt na člověka a potřebuju s ním řešit nějaký problém, pak je otázkou, jestli vy skutečně potřebujete ten souhlas, anebo máte jiný oprávněný zájem, například oprávněný zájem správce něco řešit v rámci té organizace. O tom zase spíš po přestávce. OK. Jasně, já zkusím zopakovat ten dotaz, jak je to s opakováním souhlasu. Jak je to s opakováním souhlasu například v případě mého zdravotnického ošetření v rámci zdravotnického zařízení, kdy jsem opakovaně s něčím léčen a jak moc často musím opakovat ten souhlas. Nedokážu vám říct. Je to úplně jednoduchý. Měl jsem, nebo můžu mít ledvinovou koliku, která nastala v roce 2000 a je předpoklad, že bude se opakovat, ale ona se neopakuje a neobjeví se 40 let. A je něco, kdy budete každý měsíc v nemocnici s tím stejným a budete chodit na chemoterapii. V momentě, kdyby to bylo chronické onemocnění, dochází k pravidelnému navštěvování, pak bych si dovedl představit to, že ten souhlas je vyjádřen jednou po dobu toho léčení, když tam dojde k nějaké progresi, ten člověk pak přestane být pravidelně hospitalizován a pravidelně léčen a vrátí se vám po 3 letech, tak tam bych třeba vyžádal ten souhlas. Ale je to jenom domněnka. Jo, je to snaha o vytvoření nějakého rozumného konstruktu, protože na druhou stranu z mého pohledu je blbost pokaždý, když mě jednou za měsíc přijde počkrtni mi tady, že ti budeme dávat dávku a že budeme uchovávat informace o tom, že jsme ti dávali dávku. Uh,
Odvolatelnost. Nechci se dál léčit, vymažte mě. Určitě budete mít zákonné důvody, pro které ho nebudete moct vymazat. Sexuálně přenosné nemoci a jiné věci, nebudu ho vymazávat. Nicméně pokud se jedná o nějaká data, která nejsou podmíněna jiným uchováním, pak může toho žádat o odvolání a vymazání těch dat. Google vám říká, že při využívání služeb se musíte řídit jejich podmínkami, jejich pravidly a služby nesmíte zneužívat. Zároveň říká, že nenabýváte žádné práva duševního vlastnictví. Google vám říká, že může váš obsah kontrolovat, aby zjistil, zda je legální a splňuje zásady a může odstranit obsah nebo zamezit jeho zobrazování. Ale to neznamená, že obsah prověřují. Možná je to chyba v českém překladu, ale nemyslím si, že by to byla chyba v českém překladu. Jsou to krásně napsané smluvní podmínky, které sbírají váš souhlas a budou sbírat spoustu informací o vás. Říkají, že mnohdy budete potřebovat účet Google. Říkají, že pokud se chcete dozvědět, co o vás je sbíráno a jak je respektováno vaše soukromí, klikněte si na zásady ochrany osobních údajů. Pokud do nich půjdete, tak vám Google řekne, že o vás sbírá služby, proto aby vám poskytoval lepší služby. To znamená, profiluje vás. Profiluje vás od začátku, ale na začátku vám to říká. Profiluji vás a říká vám i účel. Proto, abys dostal to, co skutečně chceš. I když to, co chceš, zjistí svým způsobem Google. Na základě vašich dotazů samozřejmě. Zjišťuje vaše jméno, e-mailovou adresu, telefonní číslo, platební kartu a tak dál. Zjišťuje informace o tom, jak služby používáte, což zahrnuje věci typu jedinečné informace o vašem zařízení, model hardwareu, verze operačního systému, jedinečný identifikátor zařízení. Když si rozkliknete jedinečný identifikátor zařízení, Google vám řekne, že je to sériové číslo vaší základní desky, grafické karty, vaše e-mail, cokoliv, co může pozbírat. Údaje o mobilní síti, včetně telefonního čísla. Říká, že sbírá všechny informace z protokolu, ať už z telefonního nebo z protokolu IP, že sbírá cookies. Říká vám, že sbírá informace o vaší poloze, protože potřebuje na základě toho, co děláte a co chcete hledat, mnohdy určitý polohu, protože řekne, že někde to děláte radši. Sbírá jedinečná čísla aplikací a ty může neustále ověřovat, jako jestli skutečně máte ty čísla aplikací a průběžně to kontrolovat a do vašeho úložiště ve finále si může uložit svoje data tak, aby vás identifikovalo, že jste to skutečně vy. Takže v momentě, kdy si zapnu tuhle svoji hračku, která běží na OS Android, tak Google ví, že jsem si ji zapl já a ne někdo jiný. A odpoledne vám ukážu, jak krásně to dělá. A tohle všechno dělá s vaším souhlasem. Souhlasíte? Google splňuje podmínky GDPR a bude úplně v pohodě. Protože má aparát právníku, protože má aparát techniku, který nastaví ty mechanismy a ty mechanismy budou fungovat. Něco podobného by mělo proběhnout u vás, ověření si toho, co můžete dělat a nemůžete dělat. Zároveň říká, že tyhle data může sdílet. Může je sdílet, pokud vy řeknete, že je může sdílet s někým dalším, může je sdílet sám s administrátory domén a řekne vám, sdílíme pro tyhle účely, ale může je sdílet i z legálních důvodů. To, co je nejhezčí, je, jak se chová k vašemu obsahu. To už jde z mého pohledu trošičku za rámec, nicméně vám říká, že vlastně váš obsah, který vložíte do jeho služeb, už není váš obsah úplně, protože on může získat kopii vašeho obsahu a může ji využívat. Ale je to smlouva. Vy jste ji podepsali. Souhlasíte? Využívejte. Nesouhlasíte? Nevyužívejte. Ta možnost tady je dána. A abyste byli nebo respektive, aby si Google byl jistý, že jste tomu rozuměli a že tomu rozumíte pořád, tak v současné době vás zhruba co měsíc vybombarduje něčím podobným, když přistoupíte na web. Znovu si přečtěte, co vás sbíráme, souhlasíte, jasně. A běžný postup člověka, další dolů, souhlasím a jdu dál. Ale je to přesně to, co GDPR říká, prokázání toho souhlasu. Ne trvalý souhlas, změním nějaké pravidla, změním nějaké podmínky po čase, ten souhlas aktualizuji a znovu si uložím, že ten člověk mi to odsouhlasil. Takže když někdo přijde za Googlem, nebo já bych přišel za Googlem a řekl, hele Google, sbíráš u mě věci, které jsem ti nedal souhlas, tak Google mi podloží nebo předloží velmi tvrdá data, kdy jsem mu ten souhlas dal. A možná se tím vracím k tomu dotazu, který tady byl před přestávkou, jak moc dat o tom souhlasu mám mít. A souhlasím s tím, co řekla Andra. Co nejvíc dat o tom, že já jsem skutečně dal ten souhlas, odklikl ten tickbox, nastavil si tu službu a cokoliv, pak aplikuji ty minimalizaci. Nemusím sledovat, co všechno Cloud dělá, pokud to není nezbytně nutné, ale mám tady, když je to ten sběr osobních a zpracování osobních údajů děláno na základě souhlasu, tak mám jasně podloženo, že jsem ten souhlas získal.
Vedle vlastního souhlasu samozřejmě existuje právní povinnost a ta právní povinnost je v GDPR vymezena tak, že základ v právní normě Evropské unie nebo členského státu, přičemž jedna právní norma může být samozřejmě základem pro zpracování více operací. Ta právní norma vypadá velmi obdobně v uvozovkách jako ten souhlas. Řekne, co je, měla by říct, proč sbírám ty osobní údaje. Měla by stanovit účel, nebo měla by stanovit toho správce. Měla by stanovit, jaké osobní údaje mají být zpracovány, po jakou dobu, koho se to může týkat. A zároveň, i když provádím zpracování na základě právního předpisu, tak pořád může dojít k situaci, že subjekt údajů bude napadat ten právní předpis. Bude napadat to, že ten právní předpis není dostatečně vyvážený. To znamená, je o mě sbíráno víc, než má být sbíráno, nejsou respektovány zásady GDPR a může dojít k tomu, že soud určí, že ten právní předpis v určité oblasti je v rozporu s uchováváním, respektive s tím, co stanoví GDPR ve vztahu k zpracování údajů, osobních údajů a může dát zapravdu tomu subjektu osobních údajů. Stalo se to v případě data retention plošného uchovávání provozních údajů v Německu, stalo se to v případě data retention v České republice, soud dal zapravdu a změnila se ta právní norma. To znamená, i když máte účel zpracování na základě právní normy, tak to neznamená, že ta právní norma je neomylná a že ten účel a všechny tyhle podmínky jsou stanoveny správně, může dojít k tomu, že se to změní. Nicméně v daný čas, kdy je ta norma účinná, vy se chovejte podle ní a uchovávejte to, co vám ta norma nařizuje. Vedle zpracování na základě právní normy stanoví GDPR možnost zpracovávat osobní údaje na základě ochrany životně důležitých zájmů subjektů údajů či jiné fyzické osoby. Jsou to extrémní případy, ke kterým může dojít typicky v případě katastrof způsobených člověkem nebo přírodních katastrof. Byly by znovu povodně v Praze, tak jako tomu bylo v roce 2002. Pak mám seznam obyvatel nějakého domu, chci vědět, kdo v tom domě je. A pak je to oprávněný zájem spočívající v ochraně životně důležitých zájmů fyzické osoby, že ten seznam předám někomu dalšímu a řeknu, hele, v pátém patře mi bydlí invalidní člověk, dělejte s ním něco. Další důvod jsou humanitární účely a monitorování epidemií a šíření epidemií. Jsou to extrémní případy, kdy můžete zpracovávat osobní údaje, když chráníte zájmy fyzické osoby anebo subjekt, jiné fyzické osoby anebo subjektu údajů. Vedle těchto důvodů existuje samozřejmě ještě oprávněný zájem správce. Správce může říct, že proto, aby vůbec mohl vykonávat svoji činnost, musí zpracovávat některé osobní údaje. Nelze to bez toho dělat. Když jsem provider konektivity, musím zpracovávat nějaké osobní údaje. Když poskytuju nějakou službu, kde ten člověk se mi zaloguje a prostě je to interakce člověk versus služba, zpracovávám osobní údaje, aby ta služba vůbec fungovala. To, co je podstatné, je, že GDPR říká, že nesmí převažovat zájmy toho správce nad základními právy subjektu údajů. Existence vašeho oprávnění musí být zároveň pečlivě posouzená a GDPR typicky zmiňuje, že oprávněným zájmem správce je zpracování nezbytně nutné pro zamezení podvodů, nicméně nejenom zamezení podvodů, lze to z mého pohledu rozšířit i o další trestné činy, ke kterým by docházelo, když by bylo útočeno na tu službu správce. Zpracování pro účely přímého marketingu a v případě předání osobních údajů v rámci skupiny podniků nebo pro vnitřní administrativní účely, to znamená, jsem nějaké konzorcium, předávám osobní údaje o jedné osobě, která se mi v rámci toho konzorcia přesouvá z pozice na pozici, je to oprávněný zájem správce předat tyto osobní údaje. Je otázkou, jestli je nutné zajistit vždy i v těchto případech souhlas subjektu údajů. Na právě případu přímého marketingu vám ukážu, že někdy je vhodné zajistit ten souhlas subjektu osobních údajů. Tohle je konkrétně vytaženo ze stránky GDPR.cz věnující se přímému marketingu a myslím si, že to rozebrání, které tam bylo, je nejlepší a nebudu přepisovat magistru Škorníčkou. Myslím si, že je přímý marketing vymezen velmi dobře. Máme zákon o některých službách informační společnosti, který kromě toho, že definuje jednotlivé ISPky, tak říká, že někteří z těch ISPků mají oprávněný zájem, který spočívá v marketingové kampani. Ten zákon předpokládá,
že daná osoba proti marketingu nic nenamítá, pokud byly její kontaktní nebo pokud byly její osobní údaje získány při prodeji některého produktu či službě této osobě, nebo je předmětem marketingu výhradně váš vlastní nebo podobný produkt a v těchto případech musí být dána možnost osoby odmítnout. To znamená, typicky je mi nabízena nějaká služba, já proti tomu nic nenamítám, na konci mám tu hlášku, pokud nesouhlasíte, že jste v seznamu, odklikněte se a běžte pryč. Tohle vám de facto říká zákon o některých službách informační společnosti. Zároveň je stanoveno to, že když je mi nabízena tahle služba, tak bych neměl ty osobní údaje získávat nějak jinak. Typicky, když se připojím na Wi-Fi, tak bych neměl být automaticky zařazen do mailing listu. Když půjdu dál, tak jak se postavit k marketingu za účinností GDPR, když mám oprávněný zájem správce poskytovat ten přímý marketing na základě zákona o některých službách informační společnosti? Škorničková uvádí, že jsou tři skupiny osobních údajů, nebo tři kategorie, kde můžu doložit, že jsem získal souhlas v souladu s GDPR. Pak nemám nejmenší problém a ten souhlas je v pořádku, když provádím direct marketing. Druhá možnost, získám nebo mám údaje o osobách, od kterých jsme získali souhlas nepřímo. To znamená, bylo předvyplněné povolíčko, ta osoba začala využívat tu službu, nenamítá proti tomu nic, neodhlásila se mi z mailing listu, dostává další informace. V tomhle případě se domnívám a souhlasím s tím, že by bylo vhodné získat souhlas znovu. A tou třetí skupinou osobních údajů v rámci direct marketingu je ten případ, kdy já v rámci té služby jsem řekl, nechci dostávat vaši reklamní nabídku, už mi nic nenabízejte, neposílejte. A v tenhle okamžik, kdybych já začal něco posílat, tak nemůžu tyhle osobní údaje absolutně použít, protože bych vlastně porušoval jednak zákon o některých službách informační společnosti a zároveň bych porušoval GDPR. Takže byť mám oprávněný zájem správce v podobě přímého marketingu, tak i tuhle oblast bych měl zohlednit. Jak jsem získal souhlas, nebo respektive na základě čeho byl ten přímý marketing poskytován. A měl bych si udělat vlastně svůj vlastní rozbor, jestli splňují tyhle podmínky. Velmi dobrá tabulka, právě proto ji nechávám v té prezentaci i s tím odkazem, abyste si mohli vy sami vyhledat, jestli do některých z těch podmínek spadáte nebo nespadáte. Tak, co nově může, nebo obecně, co může požadovat subjekt údajů podle GDPR? Běžně může požadovat přístup k osobním údajům. Má právo na informaci, jak jsou zpracovávány osobní údaje, co je o něm zpracováváno, proč, kam tyto osobní údaje jsou ukládány, komu jsou předávány, jaká je doba uchování, jaký je legální důvod pro zpracování těch osobních údajů a tak dále. Nicméně tohle všechno už je v současné době řešeno zákonem o ochraně osobních údajů. To znamená, tohle všechno byste měli mít aplikováno, měli mít a není to ve své podstatě nic nového. Ano, rozšiřují se oblasti, typicky se nejvíc rozšiřuje oblast ve vztahu k IT, ale už ty procesy by měly být nastaveny. To, co je nově řešeno, nebo relativně nově řešeno, je právo na opravu a právo na výmaz. Nicméně třeba u toho práva na výmaz se trošičku zastavím, protože právo na výmaz jste měli právě třeba i na základě toho zákona o některých službách informační společnosti, kdy jste řekli, chci být vymazán a nechci, aby byly moje osobní údaje dále předávány nebo dále využívány k tomuhle marketingovému účelu. Nicméně není tohle pojetí zákona o některých službách informační společnosti úplně přesné. Právo na opravu může subjekt osobních údajů žádat, pokud osobní údaje o něm jsou nepřesné. Je to doplnění stávající právní úpravy o opravu napravení nekorektních údajů. To, co je podstatné, v tomhle ohledu nejde o aktivní činnost správce, to znamená, správce není povinen vyhledávat, jestli ty osobní údaje jsou korektní nebo nejsou korektní vyloženě aktivně. Pokud získá informace o tom, že nejsou korektní, tak samozřejmě je má vyměnit. Kromě výmazu existuje v GDPR právo na omezení a právo na přenesení údajů. Zastavím se u práva na to být zapomenut. Nechci se teďka moc šťourat v tom,
co je na tom problematické. To bude v té druhé části, případně v té sekci po obědě v těch okruzích, protože těch problémů je tam docela dost. Nicméně právo na výmaz, no, právo na to být zapomenut, říká, že pokud zanikl účel, nebo ta osoba odvolala souhlas, nebo vznesla námitku, nebo to zpracování osobních údajů bylo prováděno protiprávně, tak má ta osoba právo žádat, aby osobní údaje byly vymazány. Správce vlastní výmaz provede bez zbytečného odkladu. A když si vezmete, kdy poprvé začalo být hlasitěji přetřásáno právo na to být zapomenut, tak je to v případě C-131 z roku 2012, rozsudek Evropského soudního dvora, který řešil případ, kdy Mario Costeja González, tenhle krásný člověk, žaloval Google o to, aby Google o něm vymazal informace, že někdy dlužil na zdravotním a sociálním. Nechci parafrázovat Johna Olivera, ale jedno video vám chci pustit, protože to video stojí za to. A doufám, že mi půjde. Nepě. OK, omlouvám se. Nejde mi posunout. Nicméně v prezentaci máte link, doporučuji pustit si to od minuty 4. minuty 13. sekundy. V tom videu je to, že vlastně to, proč tenhle člověk žádal, aby byl zapomenut, je to, proč si ho všichni pamatují. Kdyby žádal o to, aby byl zapomenut v rámci té webové stránky, na které visela informace dlužil jsi na zdravotním a sociálním, tak by asi nikdo neřekl ani popel, protože ta informace nebyla přesná a byla třeba nekorektní. Ale on žádal Google, ať zakáže vyhledání, to znamená, ať změní svůj mechanismus a z toho mechanismu vypustí tu informaci, že někdy dlužil na zdravotním a sociálním. Evropský soudní dvůr dal zapravdu Mario Costeja Gonzálesovi a řekl, že má být zapomenut. A Google se k tomu postavil svým způsobem a postavil se k tomu naprosto korektně. Pokud požadujete to, že chcete být vymazán nebo zapomenut, tak prosím přiložte kopii dokumentu, která je čitelná a která jasně ověřuje vaši totožnost, že jste to vy, kdo má být zapomenut. Možná úsměvné, nicméně tohle je přesně ten princip, který vy byste měli přijmout. Specificky v momentě, kdy poskytujete službu například připojení nebo poskytujete některou z dalších služeb informační společnosti. Jak ověříte, že já jsem skutečně já a žádám o to, aby byly vymazány konkrétní data? To znamená to ověření, že ta osoba, která žádá o vymazání konkrétních dat nebo konkrétní části, je docela dobrým východiskem a docela dobrým startem pro to, aby vůbec toho právo na to být zapomenut fungovalo. Protože když půjdu do toho zlého úmyslu, tak velmi dobře si dovedu představit, kdy přijdu a představím se, dobrý den, jmenuji se Jan Růžička a žádám vymazání všech mých dat o mé osobě ve vašich systémech. Dobře, můžete mi k sobě něco říct, jasně, moje e-mailová adresa je taková, mám další informace, protože je to kolega, tak jsem to o něm zjistil a bude vymazán Jan Růžička. On přijde, jak to, že jsem vymazaný? Já jsem nechtěl nikdy být vymazaný. Takže ověření toho, že ta osoba, která žádá o výmaz, je skutečně podstatnou atributou. Když půjdeme dál do toho, co se děje, Facebook zavedl skvělou metodu deepfake, která má stotožnit osobu na základě bodů, na základě vytvoření 3D modelu. Když půjdeme do Apple X, tak 26 tisíc referenčních bodů, nebo kolik jich je, a získávání těch osobních údajů, abyste si X odemkli. Všechno tohle směřuje k tomu, že sbírám víc a víc osobních údajů a bude víc a víc složitější zapomenout na tu danou osobu. Dalším právem, které GDPR přináší, je právo na přenositelnost osobních údajů. Proto, aby vaše osobní údaje mohly být přeneseny, tak musí být splněny první dvě kumulativní podmínky. Za prvé, zpracování je prováděno na základě souhlasu, či na základě smlouvy, či na základě toho, že bude nějaká smlouva plněna, a je prováděno automatizovaně. V ten okamžik může subjekt údajů žádat, aby jeho údaje byly ve strukturovaném, běžně používaném, strojově čitelném, interoperabilním formátu předány dalšímu správci. Jelikož jste technici a ITáci, můžete mi říct, jaký formát tohle bude? PDF DOT. Jo.
interoperabilním. Jo, dobře. Strojově čitelný. OK, pohodě. V čem? PDF-ku vám jako teoreticky vypadne jeden z těch rozumných, jenom když se to strojově přečtení nepovede úplně tak, jak by se mělo povíst, tak ten, kdo je bude přijímat, bude mít trošičku problém, když to budou kompletní vaše osobní údaje, které byly získány na základě smlouvy, to znamená celý velký balík, který třeba držíte. Ale to není ministerstvo vnitra, to je ministerstvo financí, pokud se bavíme o seznamu zakázaných domén. Tak, právo na přenositelnost subjektů údajů obsahuje dvě následující možnosti. Za prvý, subjekt údajů může získat o sobě osobní údaje a může je předat jinému správci sám, anebo může být první správce požádán, aby přímo předal osobní údaje o tom subjektu údajů jinému správci. Přenositelnost má, nebo ve vztahu k přenositelnosti jsou dány určité výjimky. Nemusí ta přenositelnost být aplikována, pokud je zpracování nezbytné ve veřejném zájmu nebo při výkonu veřejné moci. A uvádí se, že není ta přenositelnost taky aplikována v těch případech, kdy je zpracování prováděno výhradně v papírové formě, to znamená, nemám žádnou jinou formu než papírovou. O přestávce jsem byl dotazován na to, jestli vymezím pojmy správce a zpracovatel. Vymezím. Správcem je fyzická nebo právnická osoba, která odpovídá za jakékoliv zpracování osobních údajů, prováděné jím samotným nebo pro něj. To, co je důležitý, správce sám a jediný určuje účel zpracování osobních údajů a je povinen zavést vhodná opatření, která zohlední povahu, rozsah, kontext, účely zpracování a zároveň zohlední rizika pro práva a svobody fyzických osob. Správce je povinen doložit, že zpracování, které provádí, je v souladu s GDPR. Vedle správce existuje zpracovatel, což je fyzická nebo právnická osoba, která zpracovává data jménem správce. Typicky se bude jednat o kontraktorské smlouvy nebo o smlouvy mezi správcem a zpracovatelem, kdy správce přenese část povinností na zpracovatele. Nicméně správce v momentě, kdy si najme zpracovatele nebo si jedná zpracovatele, tak je povinen hodnotit jeho kvalitu. Je povinen nastavit a povinen říct, že správce bude dodržovat principy, které zpracovatel má a že jeho zpracování bude v souladu s GDPR. Správce může požadovat po zpracovateli záruky, typicky po něm může požadovat to, že přijme code of conduct, že přijme kodex chování, že přijme schválené mechanismy nebo principy pro vydávání osvědčení. Když se zastavím jenom u práv nebo u povinností zpracovatele, tak zpracovatel musí uchovávat informace o povaze dat, povaze zpracování, lokaci dat, technickém zabezpečení a zpracovatel nově musí ohlašovat porušení zabezpečení osobních údajů. Mezi obecné povinnosti jak správce, tak zpracovatele patří za prvé povinnost vést záznamy o činnostech zpracování, posoudit vliv ochrany osobních údajů, povinnost spolupracovat s dozorovým úřadem, ohlašovat porušení zabezpečení osobních údajů, jak dozorovému úřadu, tak subjektu údajů a v některých případech mít pověřence pro ochranu osobních údajů. Na stránkách UOZ je docela rozumně vypadající desatero pro správce, doporučuji si ho projít a doporučuji si projít další dokumenty, které k správci jsou, pokud vy jste správcem. Zmiňoval jsem, že správce a zpracovatel jsou povinni vést záznam o činnostech. Záznam o činnostech de facto nahrazuje oznamovací povinnost, kterou jsme měli nebo která byla doteď ve vztahu k úřadu na ochranu osobních údajů. Typicky jste tu oznamovací povinnost měli, když jste instalovali kamerové systémy a tak dále. To je to nejtypičtější, co si pod tím představíte. Ten záznam o činnostech totiž samostatně specifikuje přesně to, co jsem uváděl. Co děláte, jaké osobní údaje zpracováváte, na jakou dobu a dozorový úřad pak může přijít a kontrolovat, jestli ten váš záznam a principy a mechanismy, které jste přijali, jsou v souladu s GDPR, jestli nedochází k zásahu do osobních údajů té osoby nepřiměřeně, jestli zpracováváte osobní údaje v souladu s těmi základními principy, které byly dány a které byly vysvětleny. Záznam o činnostech jako takový obsahuje všechny následující
informace, jméno, kontaktní informace na správce, účel zpracování, popis kategorií osobních údajů, kategorii případných příjemců, informace o předávání osobních údajů, lhůty pro výmaz, popis vlastních opatření, které jste přijali k ochraně osobních údajů a, jak už jsem říkal, tyhle záznamy předkládáte na žádost dozorovému úřadu. A vlastní záznam o činnostech nemusí mít organizace, která má méně než 250 zaměstnanců. To je super. Nicméně, nesmí se zpracováváním osobních údajů zabývat jakožto hlavní činností. Pak je jedno, jestli máte 250 nebo nemáte 250. A zároveň neexistuje riziko pro práva a svobody subjektů údajů, zpracování není příležitostné a nejsou uchovávány zvláštní kategorie osobních údajů. Takže z toho vyčlenění vám vypadne strašně málo firem nebo společností, které prostě nebudou muset mít záznam o činnostech. Typicky si vemu, jsou zpracovávány zvláštní kategorie osobních údajů, jsem lékař, zpracovávám zvláštní kategorie osobních údajů, měl bych mít záznam o tom, jaké osobní údaje zpracovávám, kde je vedu, jak je schladuji, jak je zabezpečuji, aby se mi k ním někdo nedostal a tak dále a tak dále. I když jsem sám jeden jediný. Ochrana osobních údajů je další oblast, kterou se GDPR přímo zabývá, protože říká, že zpracovatel a správce jsou povinni zavést vhodná technická a organizační opatření, tak, aby zajistili dostatečnou úroveň zabezpečení, které odpovídá konkrétnímu danému riziku, s tím, že přihlédnou ke stavu techniky, nákladům na provedení, povaze, rozsahu, účelům zpracování a pravděpodobnosti zásahu do práv subjektů údajů. Z tohohle pohledu GDPR definuje a zavádí privacy by design a by default, kdy vám dává určitý návod toho, co byste v daných situacích měli dělat, kdy by design může být zabezpečení prováděno například pseudonymizací nebo minimalizací osobních údajů, transparentností, by default, kdy máte stanovit množství, rozsah, dobu, dostupnost osobních údajů. Prostě tohle všechno jsou principy, které vy jakožto správce byste měli implementovat do celé organizace v místech, kde zpracováváte osobní údaje. Důraz je vždycky kladen na odpovědnost a to jak správce, tak zpracovatele a je na správce a zpracovateli, aby prokázali, že učinili vše, co po nich lze v uvozovkách rozumně považovat za nutné, aby zajistili tu ochranu osobních údajů. A GDPR vám nabízí různé možnosti a mechanismy, kterým zajistíte právě tu ochranu dat. To, co je nově zaváděno, je oznamovací povinnost v případě, že dojde k porušení zabezpečení osobních údajů. Oznamuje vždycky zpracovatel ve vztahu ke správci, oznamuje správce dozorovému úřadu a oznamuje se v některých případech subjektů údajů. Obecně se bez zbytečného prodlení oznamuje, pokud je pravděpodobné, že porušení osobních údajů bude mít za následek vysoké riziko. Vlastní vymezení pojmu vysoké riziko je docela problematické a je otázkou, jak bude vlastní pojem vysoké riziko definován, pro práva osoby fyzické, tak aby mohla ta fyzická osoba učinit nezbytná opatření. Nemusíte to, pokud jste přijali nápravu nebo není to oznámení prakticky možné a obecně se oznamuje bez zbytečného odkladu, je-li to možné, tak do 72 hodin se porušení bezpečnosti integrity osobních údajů ohlašuje dozorovému úřadu. V tom ohlášení dozorového úřadu by mělo být vymezeno následující. Popis povahy daného případu, kontaktní údaje na pověřence, pokud je ustanoven, popis pravděpodobných důsledků, popis přijatých opatření. Trošičku přeskočím to, o čem se budu chtít bavit odpoledne, o problémech. Ono, to, co jsem tady zmínil, je, že oznamujete do 72 hodin. Těch 72 hodin, když řešíte nějaký incident, může být problematické. Nicméně je tady výjimka, že nemusíte oznamovat v situaci, kdy je zapotřebí zavést vhodná opatření s cílem zabránit tomu, aby porušení bezpečnostních osobních údajů dále probíhalo nebo bylo dále narušováno. Je otázkou, jestli tohle budete dělat vždycky. Nicméně pokud nebudete, tak do 72 hodin vyplodit tohle může být občas problém.
A může to občas sklouznout k tomu, že budete mít předvyplněný templatey, ve kterých budete měnit jenom rolovací jmeny, což formálně splním svoji povinnost, prakticky to ale nebude fungovat. Budu věřit tomu, že k tomu nebude docházet, protože pak bychom vlastně ztráceli nebo přicházeli o podstatu toho, proč oznamuji, že se něco stalo. Nicméně věřím tomu, že když byste chtěli namítat to, že jste řešili danou situaci a nemohli jste oznámit, protože bylo něco, tak po vás bude chtít úřad vysvětlit, co bylo teda to řešení té situace. To, co je důležité, informace dozorovému úřadu mají být poskytovány i průběžně. To znamená, ne, že jsem řešil incident, ale prostě OK, řeším incident, pořád horším, odstavuju nějakou věc nebo napravuji, zavádím nové bezpečnostní opatření. I tahle informace pro dozorový úřad může být indikátorem toho, že něco děláte. Zároveň byste měli zavést dokumentaci případů porušení osobních údajů. To znamená, měli byste zavést reporting systém, kdy, co, jak bylo narušeno a zavést k tomu, nebo uložit k tomu veškeré další informace. Vedle oznamování, vedle dalších věcí, o kterých už jsem mluvil, tak GDPR zavádí i DPI, Data Protection Impact Assessment. Zkusím se mu trošičku vyhnout, protože podle programu se jim bude víc věnovat kolega v odpolední části. Nicméně důležité je vědět, kdy musíte mít DPI zavedeno. Jsou to jednotlivé tyhle případy. A co by mělo být obsahem DPI, je zároveň je vymezení operací, které zamýšlíte provádět, posouzení nezbytnosti, to znamená provedete test proporcionality, posouzení rizik pro subjekt údajů a plánovaná opatření k řešení těchto rizik ve vztahu k DPI je vhodná předchozí konzultace s dozorovým úřadem. GDPR kromě DPI, kromě dalších věcí, zavádí ještě kodexy a osvědčení, které mohou dokladovat to, že zpracovám nebo že vaše činnost je prováděna v souladu s běžně přijatými kodexy a může zase zmírnit určité dopady GDPR na vás. Vedle všech těchto věcí je velice často diskutovanou problematikou otázka pověřence pro ochranu osobních údajů, Data Protection Officera. Velmi často je diskutováno to, jaké vzdělání, jaké předpoklady musí mít Data Protection Officer. Když se zaměřím na to, co je uvedeno v GDPR, Data Protection Officer je, nebo pověřenec pro ochranu osobních údajů je povinen u orgánu veřejné moci či u veřejného subjektu, je povinný u rozsáhlého pravidelného systematického monitorování subjektů údajů a nebo je povinen u zpracování citlivých dat. Ty podmínky nejsou dány kumulativně. Jsou to tři samostatné podmínky, samozřejmě, když jsou splněny kumulativně, tak prostě máte víc důvodů pro to mít Data Protection Officera. Postavení toho pověřence jmenuje ho správce, případně zpracovatel podle toho, kdo tu činnost dává. Pověřenec by měl být zapojen do všech aktivit, které mají vliv na osobní údaje, měl by být nezávislý, nestranný, samozřejmě dodržovat mlčenlivost. A to, co je velmi často diskutováno nebo řešeno, kde by měl být v hierarchii a jak by to mělo být s případnou kumulací funkcí, protože najmout člověka, který mi na plný úvazek bude dělat činnost, která zabere třeba čtvrtou úvazku, není ideální, tak určitá doporučení jsou jednak, že by měl být přímo podřízen správci, to znamená statutáru té dané organizace, případně vlastníkovi té organizace v té hierarchii. A nemělo by typicky docházet ke kumulaci funkcí, kde už je pracováno s osobními údaji. To znamená, jsem šéf IT, budou mnou je největší balíček osobních údajů, no dobrý, tak zároveň budeš i Data Protection Officer. Tohle není vhodný přístup, kdyby docházelo ke kumulaci funkcí. Pověřenec má následující úkoly. Za prvé, má poskytovat informace a poradenství správcům nebo zpracovatelům a zaměstnancům. Typicky v rámci jedné organizace, která je správcem, může existovat více subsprávců nebo více osob zpracovávajících osobní údaje, personální oddělení, finanční oddělení, jakékoliv další, tak těm má pomáhat. Má monitorovat soulad činností v rámci té organizace s GDPR, má poskytovat poradenství na požádání, má spolupracovat s dozorovým úřadem a zároveň pro dozorový úřad vystupuje jako point of contact.
Pokud se podíváte, co je v návrhu adaptačního zákona, tak v návrhu adaptačního zákona je, v jakých případech má být jmenován pověřenec pro ochranu osobních údajů. Kromě orgánů veřejné moci mají mít orgány zřízené zákonem, které plní zákonem stanovené úkoly ve veřejném zájmu. OK, co to jsou úkoly ve veřejném zájmu a kdo teda všechno asi bude muset mít správce? Vyplývá z toho, že to budou zřejmě tyhle subjekty. Nicméně tenhle okruh subjektů, tak jak už jsme tady diskutovali o přestávce, nemusí být ohraničen jenom tímhle vymezením, protože tak, jak je dáno v GDPR, plní úkoly veřejné moci nebo ve veřejném zájmu, když si to v adaptačním zákoně, nebo když to nebude v adaptačním zákoně vydefinováno jinak, tak ten rozsah osob, které budou povinny mít DPO, je širší. Pro vaši pomůcku ministerstvo vnitra vydalo metodiku, jak postupovat v případě, že jste obec, protože obec bude muset mít DPO. Zároveň byla vydána metodika ve vztahu ke školám, oba dva dokumenty a oba dva odkazy odkazují jednak teda na ministerstvo vnitra, jednak na stránky UOU. To, co je nejčastěji diskutováno nebo nejčastěji řešeno ve vztahu k GDPR, jsou mega pokuty a mega sankce. GDPR samozřejmě tou největší pokutou, kterou umožňuje, je 20 milionů euro nebo 4% z hrubého domácího produktu podle toho, co je pro vás nepříznivější, a zároveň ta sankce záleží na tom, na těchto údajích, to znamená, do čeho bylo zasaženo, jaký byl útok, jestli jste měli přijmout ty předchozí opatření nebo předchozí mechanismy, které měly zajistit ochranu osobních údajů, jestli byly prováděny audity a tak dál. Velmi se mi líbí vymezení od Václava Macha s tím, že je to takové to pozitivnější vymezení, kdy je řečeno, že když je něco špatně uděláno, tak nejdřív by mělo přijít varování, napomenutí, pak pozastavení zpracování osobních údajů a pak teprve by měla přicházet ta pokuta, která se samozřejmě odvíjí od toho, co bylo zasaženo a jakým způsobem. Věřím, že to takhle bude fungovat, protože když by to fungovalo z obráceného konce, tak můžeme většinu firem zavřít. Co je v návrhu opět adaptačního zákona? Návrh adaptačního zákona trošičku upravuje nebo definuje přestupky, kterých se můžete dopustit, a zároveň návrh adaptačního zákona říká, že pokud jste orgán veřejné moci a veřejné subjekty usazené v daném státě, tak ta pokuta, která na vás dopadne, se snižuje z 20 milionů euro na 10 milionů, protože stát by vlastně trestal sám sebe a vybíral si peníze pro sebe, tak OK. Dozorový úřad. GDPR hovoří o dozorovém úřadu, který bude provádět řadu činností, bude kontrolovat soulad, bude dělat aktivity, které jsou po něm chtěny. Předpokládá se podle všeho, že tím dozorovým úřadem bude Úřad na ochranu osobních údajů, to znamená zase žádná velká změna oproti tomu, co nám přináší zákon na ochranu osobních údajů. Úřad na ochranu osobních údajů vymezuje nejvýraznější změny v GDPR, ukazuje vám, jak pracuje pracovní skupina V29. Doporučuji sledovat stránky Úřadu na ochranu osobních údajů, pokud chcete být v souladu s GDPR, protože je to asi nejrozumnější vodítko, které existuje, protože jestli on sám bude dozorovým úřadem a vy budete odkazovat na to, že jste dělali všechno podle pokynů, které on zveřejnil, tak co víc máte dělat, když nemáte žádné jiné vodítko v současné době. To, co je důležité si uvědomit, je konkrétní dopad GDPR na vás jako na organizaci. Je z mého pohledu potřeba si vymezit, kdo v dané organizaci nebo v daném subjektu je správcem, kdo může být zpracovatelem, je potřeba určit si role osob, které přichází a které zpracovávají osobní údaje. Je dobré vyřešit otázku, jestli musíte mít Data Protection Officera, jestli musíte mít, tak na základě čeho, co by měl dělat. Je dobré si udělat svůj vlastní audit činností, které máte a kde je zacházeno s osobním údaji, protože můžete dojít k tomu, že osobní údaje máte na vaší vysoké škole, když si jdete objednat oběd, tak vaše karta, kterou si objednáváte oběd nebo kterou platíte oběd, má v sobě jedinečný identifikátor, který vás dokáže určit. Samozřejmě nejvíc osobních údajů bude asi v současné době zpracovávat IT oddělení, protože prostě ten největší balík tam je díky tomu, že IP adresa je osobním údajem a další. A nicméně chci zopakovat to, že GDPR se vztahuje na všechny formy osobních údajů ve všech jejich podobách.
a je jedno, jak a v jaké podobě jsou zaznamenávány a uchovávány. Takže cestou objednání si supermanů skrz GDPR, nebo cesta objednání si supermanů skrz GDPR není asi tím nejlepším řešením, protože ten člověk nebo ta organizace neudělá stejně nic jiného, než to, co si budete muset udělat vy, a nebude po vás chtít nic jiného, než ty podklady, které máte k dispozici. Udělejte si vlastní vnitřní vhled, zkontrolujte si, nastavte si svoje procesy a pak řešte. Zároveň zkuste řešit tak, jak to třeba řešíme v CESnetu, kdy to není postaveno ryze na technicích, tam ani náhodou, protože ty jsou vám schopni říct, kde jsou osobní údaje. Není to postaveno ryze na právnicích, kteří vám jako dokážou vytvořit a nabaslit úžasný dokument, který bude právně v pořádku, ale ne úplně v pořádku s tím, co chcete dělat. To, co by mělo být bezesporu vždycky zapojeno do tvorby podobných pravidel, je vedení firmy, které řekne, jakým způsobem budou přijímány vnitřní politiky, protože tu vnitřní politiku nemůžete dělat ze spoda, samozřejmě můžete podávat návrhy, ale vedení by s ním mělo být srozuměno a mělo by je přijímat. Byť je GDPR univerzální a v uvozovkách univerzální, tak je to o tom, že vy a nikdo jiný nepřijme svoje vlastní pravidla. Ano, uděláte pravidla v souladu s GDPR, ale budou to vaše pravidla, která zohlední to, jaké osobní údaje máte, jaké osobní údaje zpracováváte a jaké osobní údaje budete potřebovat zpracovávat do budoucna. Doporučení. Pár odkazů, které se vám můžou hodit, ať už na stránky UOU, anebo na stránky GDPR. Doporučení, pokud chcete jít trošičku do hloubky, pak je to přečíst si všechny tyhle dokumenty. A teďka otázka, kam to bude směřovat. Spousta lidí si myslí, že GDPR je cesta do pekla. Občas si to myslím taky. Rozhodně si nemyslím, že by to byla ryzí cesta, no jdeme, ale z mého pohledu bych zůstal nohama na zemi a ten měsíc zkusil nějakým způsobem přežít a udělat maximum pro to, abych byl v souladu, protože 25.5. se blíží. Tak a já než přepnu na další prezentaci, tak můžeme jít na dotazy. Ano, dotazy. Nejdřív dotazy z pléna. Vidím zvednutou ruku nahoře. Tak, moment. Já bych se jenom zeptal, když někdo požádá o výmaz, tak musí vymazat úplně všechny jeho osobní údaje? Ne. Budu o tom mluvit v téhle sekci, takže jestli chvilku vydržíte, tak ne. Tak nějaký další dotaz k tématům, které bylo přednesené předtím. Já tady použiju poštu. Teda časomíra. Jenom se chci ujistit, jak jste mluvil o tom Google, to, že u ně sbírá údaje, a já s tím smlouvu to chápu, ale co údaje, které mám ve svém účtu o ostatních lidech? Tam ten souhlas přeci nemůže získat, ne, ode mě, tím, že to používám jenom. Smůla je, že jsme na kameře, ale budu korektní. Vy žijete v tom, že je tady někdo, kdo nikdy nepoužil žádnou aplikaci, žádnou věc, která je spojená s Googlem? Takže všichni vyjádřili souhlas. Teď mám zrovna kolegu, s kterým jsem se bavil, má Android, ale Google nemá účet na něm, nemá na něm nic připojeného, opravdu. To aplikace stahuje extra. A Android je co? No, telefon s Androidem, ano. No, jasně. Android je operační systém, ano, Google, operační systém, který je jim poskytnutý. Ukážu pak krásný příklad. Děkuji. Já mám dva dotazy. Jasně. První se týká informací poskytnutých před udělením souhlasu. Jestli jako subjekt údajů mám nárok na to získat ty informace v té podobě, které v té době platily, protože subjekty mě odkazují na to, že ty informace jsou dostupné na jejich stránkách, ale oni je tam měnějí. To znamená, že já nevím stav těch informací, jaký byl v okamžiku, kdy jsem uděloval souhlas se zpracováním osobních údajů. Jo. OK.
když průběžně měním osobní údaje, nebo respektive policy pro zpracování osobních údajů, tak já jako správce bych ideálně měl mít uchovány časový logy a měl bych mít uchovány i starý policy. To znamená, ne ke každému subjektu musím mít přiloženou policy, ale řeknu to, že mám policy pro rok 2018 a mám uchováno všechny osobní údaje za rok 2018. To znamená, mám tady jeden dokument z policy a jsem schopen doložit, co takže bylo. Jejich... Měním-li dokument a měním-li ho tak výrazně, tak pak se chovám tak, jak jsem ukazoval v tom Google, to znamená, seberu nový souhlas a přiložím si jakoby nový policy, jestli to chápu správně, ten dotaz. Okay. A druhý dotaz... Stalo se konkrétně mně, že jsem, protože jsem šťoura, takže jsem chtěl vědět od jednoho subjektu údaje, které o mě evidují. Požádal jsem o to a bylo mi sděleno, že jim mám sdělit ty a ty údaje, aby mě identifikovali, že jsem ten, kdo má právo ty údaje získat. Naprosto v pořádku. Ano. Já si ty údaje, které komu sděluju u důležitých služeb, eviduju od roku 98, takže vím, co jsem u důležitých služeb komu sdělil. A přesto o mě chtěli v seznamu údajů, který chtějí vědět na moji identifikaci údaje, který jsem jim stoprocentně nezdělil. Protože může dojít k tomu, co jsem ukázal na Google, nebo co možná teďka ukážu v digitální stopě, takže jestli chviličku vydržíte, ukážu. A jestli můžeme asi... Já bych možná teďka zkusila se pověnovat těm prvním dvěma otazům v tom slajdo, byť o tom částečně budeš mluvit v té digitální stopě, protože myslím si, že je to důležité a je to dobrou prerekvizitou pro tu prezentaci. OK, ten první fakt zkusím odpovědět, protože ho mám asi o 5 slajdů dál a mohu připojit k síti. Ano, mohu podmínit poskytnutí nějaké služby. Já jsem dočetl teda tu první větu, pak zkusím odpovědět na tu druhou část. Když nabízím nějakou službu a mám nezbytně nutné zpracování osobních údajů pouze na základě souhlasu, pak tou prerekvizitou pro fungování té služby je získání souhlasu. Pokud mi ta osoba nedá souhlas, tak ho zároveň informuji o tom, že ten souhlas, bez toho souhlasu tu službu mu nemůžu poskytnout. Samozřejmě to, co můžete udělat, je zjistit, jestli existuje jiný oprávněný nebo jiný legitimní důvod, ať už spočívající v zájmu fyzické osoby, zájmu správce nebo vyplývající ze zákona. Pokud existuje jiný legitimní důvod, pak můžete říct, že ano, nepotřebuju souhlas a ty osobní údaje zpracovávám na základě toho jiného legitimního důvodu. Pokud student nesouhlasí, nemá přístup k síti, nemůže studovat. Musím nabídnout alternativu. Dostáváme se zároveň do doby, kdy spousta lidí nechce jíst maso, nechce být připojený k internetu a nechce dělat spoustu věcí, které masová většina osob dělá. Může odmítnout to, že nechce využívat váš informační systém. Teoreticky by škola mu měla nabídnout možnost vystudovat tak, aby nevyužil nikdy IT, protože může být na IT alergický. Prostě přijdu k monitoru, dostanu brutální alergii a nemůžu tu osobu vyčlenit, nebo nemůžu jí zakázat vystudovat na základě toho, že prostě dotkne se klávesnice, podívá se na monitor, má alergii. Na druhou stranu pak můžu jít tím obráceným způsobem, kdy řeknu, no jo, ale ty musíš splnit i jiné prerekvizity, to znamená, musíš odmaturovat. Neodmaturoval si, nemůžeš studovat. Musíš splnit přijímací řízení. Nesplnil si ho, nemůžeš dělat. Vím, že jsem teďka nůžky otevřel docela široce, ale jsou-li dány nějaké podmínky pro studium, tak ty by měly být dodrženy. A nemyslím si, že na vašich školách máte podmínku, že musí využívat váš elektronický systém. Pokud máte... Moment. Plně ne, ale studenti se zapisují do STAGu. Všechny zkoušky, prostě všechno. Jasně. Má možnost jinou? Máte ve vaší směrnici to, že prostě využití tohohle... Jasně, pak je to zase zpátky ten váš vnitřní audit, kdy vlastně si řeknete, tím, že se mi zapisuje do STAGu, sbíráme osobní údaje... Takže bychom měli vést papírový formuláře a papírový index. Nechci jít tímhle způsobem. Myslím si, že byste měli upravit ty podmínky pro to, za jakých podmínek on může studovat, co má dělat, jaký jsou nezbytné předpoklady pro to, aby mohl fungovat. A musíte je postavit tak, abyste byli schopni ho obhájit. Nemuč ty univerzity. Já ne, vůbec. Ještě nějaký dotaz? Moment, aby vás slyšeli i lidé na streamu.
Já jako doplňující k tomuhle, my, když máme ve studijním řádu, že studenti se musí hlásit na zkoušky přes tak elektronicky, tak to tím ošetřený, ne? Jasný, jsou s tím obeznámení předtím, než na vaši školu šli studovat? Ano. OK. Já, protože můžu být ten student, který je kverulant, přihlásil jsem se na školu, dostal jsem se, kam jsem chtěl a nevěděl jsem, že budu muset pracovat v IT, protože IT nechci. Ale pokud jsem o tom věděl, byl jsem o tom informován, pak to můžu brát jako tu informaci, že ano, budete vystavovat ten souhlas. Nechceš-li a je-li to nezbytná podmínka, pak nemůžu ti splnit ty další podmínky. Moment. OK. Jasně. Studiu, když to bude soukromá škola? Když by to byla soukromá škola, stál by ten souhlas mimo smlouvu o studiu? Asi ano, asi by mě měl stát mimo a hlavně bych měl být informován předtím, než tu smlouvu uzavřu. Mm-hmm. Jo. Protože tam je to typický vztah, který uzavřu. OK.